co chceš porouchat na traverzi, že jo? Ta se prostě buď zlomí, nebo drží, tam prostě není, co by se porouchalo na tom jako. Letělo to líp než shooter, takže prostě nějaká fyzika v tom asi byla, že jo? Asi 4x jsem byl na JFK, tam jsou fakt jako těžký přiblížení, a tam 2x letěl vizuální přiblížení jako přes Manhattan na přes ty mrakodrapy. Moc krát jsme dostali, hele, nezatáhnul se vám podvozek, no, protože není kam, že jo? Máme absolutní volnost, když prostě já rozhodnu, že něco neudělám. Tak se nikdy nestane, že by na mě někdo křičel, že jsem něco neudělal. Tadyhle jsme přistáli přístrojově od moře, ale tamhle vidím prostě 747 jednu za druhou, jak lítají jako těsně nad barákama. To na tom dopravním lítání to nejhorší, prostě akceptovat tu šílenou zodpovědnost, co máš. Za 2 hodiny nám nad mořem dojde palivo a prostě spadne, protože tady si nesedneme ani náhodou. Já ani nevěděl, jak se jmenuju, že já vysratili, to jsem v životě nevěděl, prostě nic vymazáno. Ale když zažiješ tohle, tak u vládní letky, tak už nechceš dělat nic jiného. Do konce života kapitán u vládní letky, prostě práce snů. No. Zdravím všechny diváky a posluchače leteckého podcastu. Dnes za mnou dorazila návštěva z 24. základny dopravního letectva Praha Kbely. Takže dalším hostem je pilot letounu Challenger a dříve jak 40 major Ondřej Kudělka. Díky, že jsi tady s námi. No já děkuju za pozvání. Ty jsi dorazil přímo ze základny? Teď jsem přijel akorát z práce. Přistáli jsme, něco jsem vyřídil a jel jsem rovnou sem. Takže jsi měl klasický pracovní den? No, letěli jsme, měli jsme nějakou práci v letadle, tu jsme si oddělali, přistáli jsme a přijel jsem za tebou, tam nečekej zatím žádný velký úspěchy. Prostě se mi podařilo přistát a neroztřískat letadlo, nic víc. Takže úspěšný den, dá se říct. My si tady dneska tykáme, protože jsme se potkali již dříve. My jsme se potkali v září na akci vyřazení jako 40 z flotily. Ty jsi tehda seděl v kokpitu, jestli mám tu správnou informaci? Jo, byli jsme tam v kokpitu 2 poslední kapitáni na tom letadle. No. A jak jsi tu akci vnímal z té druhé strany? My jsme viděli, jak jste udělali krásný průlet. Jak se to třeba plánuje, taková akce, jako průlet? Je to složitý naplánovat? Ne, to je v podstatě náš denní chleba. Složitý to je naplánovat tak, aby to dopadlo na čas. To jsem si právě říkal, protože tam se nastoupila vlastně posádka kompletně, byl tam nějaký proslov a pak se, dá se říct, se to trefilo úplně na 100%, že tam nebyla žádná prodleva. Jo, no tak ono se to dá vypočítat a kdyby jsi se bavil se stíhacíma pilotama nebo pilotyma, který jsou jako bojoví, tak ty samozřejmě tohle je jich taky zase denní chleba, bejt někde na čas, v tu dobu, kdy je tam někdo očekává. My u našich dopravních letadel jedeme tak nějak plus minus půl hodina, takže to tady připadá v úvahu, takže jsme to samozřejmě trénovali, ale jako není to poprvé, co takovýhle lety na čas děláme. Dá se to vypočítat, když zdáš rychlost letu a víš, jaký je počasí, znáš vzdálenosti, no tak se to samozřejmě dá vypočítat na vteřinu přesně. A co si vzpomínám, tak zrovna tenhle průlet nám fakt vyšel jako na vteřinu přesně, ale to už jenom kvůli tomu, že jsme dělali opravdu ty výpočty poctivě, že jsme se na to jako úplně nevykašlali. Jo. My takovýhle letů smíváme, teď už jich není moc, ale bývalo jich docela dost vždycky na státní svátky a nějaký významné příležitosti, tak se dělali průlety. A nad Vítkovem, nad různýma leteckýma dnama a podobně, zpravidla s Gripenama na křídle. No takže tam jsme dělali stejné věci. Jako, počítá se to trošku blbě, není to něco, že by si sednul do letadla, udělal to hned, si to jako vyzkoušet. Samozřejmě ty bitevní piloti to mají samozřejmě jednodušší, protože to mají v krvi. Ale my jsme to taky zvládli, si myslím, takže to dopadlo dobře. No. Místo s těma bitevníma pilotama je výhoda v tom, že jsi s nima na rádiu. Často jsou to tvoji spolužáci. Takže než by si ty něco počítal, přestože jsi jako vedoucí skupiny, tak oni to tam vidí na displeji, tak se jich normálně zeptáš. A to se dá. No. A vy jste to teda trénovali předtím? No trénovali, musíš si změřit, jak dlouho ti to trvá z nějakého bodu, ze kterého budeš vyrážet na ten jiný bod a pak si musíš na tom místě, kde chceš vyrážet, aby si ještě nebyl vidět, ale přitom, aby tě tam nemohlo přepadnout to, že nějaký Boeing jde někde na přistání a zastaví tě, takže musíš mít nějaké místo, ze kterého vyjdeš. A když to místo máš, tak potom už se ti docela dobře počítá. Točíš tam zatáčky, víš, že jedna zatáčka trvá prostě minutu, půl zatáčky ti bude trvat nějaký sekundy, takže si dáš odlet, přílet, zjistíš si, nakolik ti to vychází a podle toho prodloužíš, musíš udržovat pořád stejnou rychlost, podle toho prodloužíš a zkrátíš přílet a vyjde ti to fakt na vteřinu přesně. A vy jste tam někde holdovali a čekali, až vám někdo mávne, nebo? No je, my jsme si udělali hezký výlet, že když máš poslední let, tak přece neodstartuješ a nepřistaneš, že jo. My jsme si to proletěli trošku víc, zablbili jsme si, pak jsme se přesunuli, za pár minut jsme se přesunuli na to místo. Tam jsme holdovali, ono to nebylo vidět, to jsme si zkusili, že jo, kde ještě to letadlo je vidět. Právě, jestliže tam nebylo vidět, kde jste, odkud přiletíte. No tak kdyby si věděl, kde jsme, tak bys nás tam viděl, že jo. Je to možný, ale takhle. Ale ten jak má výhodu v tom, že je tichý.
a je takový bílej, takže proti obloze vidět není a když letí, tak ho neslyšíš, dokud není nad hlavou. Jo. Samozřejmě ti, kteří poslouchají, kteří jsou někde dole z Hloubětína, tak mají asi jiný názor. Ale pokud nejste zrovna z Hloubětína, tak jaka neslyšíte. Vy jste čekali na pokyn z věže, nebo? Na pokyn z věže, protože samozřejmě se ví zhruba, jak dlouho které věci budou čekat, trvat a od té doby víš, že zhruba čas, kdy to máš být, dostaneš čas 12.05 a 30 sekund, no a ono ti to vyjde. Ale dostaneš to dopředu plus minus nějakou tu minutu. No ale dohodneme se na nějakým čase a v tu dobu tam jsme. Ono popravdě řečeno taky od tu spolupráci těch na zemi. Jo, když vidíš, že se někdo hrozně loudá, tak ho musíš pasy popohnat nějak a když vidíš, že ho nepopoženeš, tak je třeba to dát rychle tý osádce vědět, že máme 10 sekund zpoždění. Na tohle to byly zajímavý, když jsme dělali právě ty průlety nad Vítkovem, tak tam se čekalo vždycky na konec státní hymny. Jo. Takže to je dost musel být někde s gripenama, musel mít vlastně nějakou vtyčku na Vítkově, aby věděl, co zrovna probíhá. Ta to dávala na věž a věž to zase dávala nám po rádiu, nebo případně jsme měli nějaký ruční vysílačky, jenomže to zase má blbý dosah, takže si můžeš být jistý, že se slyšíš celou dobu, kromě toho, když potřebuješ tu informaci, jo, to tam někdo zaruší. Takže my jsme měli vyzkoušený, že když holduješ někde u Černého mostu, takže na budeš umí. Já vím, že tam jsou Boryš umí, ale prostě na toho Boryše, co umí, tak to vychází, že na Boryš umí, prostě musíš vyrazit a ono ti to vidí úplně přesně. Potom nakonec státní hymny, prostě se zavelí, proletí dvě letadla, zmizej a můžeš jít domů. No. Přesně, lidi zatleskají a no, to vy samozřejmě slyšíte, oceníte a jde se dál. Vy jste potom sedli, dostali jste slavobránu tehda. A když jsi tam seděl právě i s dalším kapitánem, bylo to pro tebe nějaký nostalgický? Jako? Tak to víš, že to je nostalgický, jako končí ti jedno letadlo. Průšvih týhle z té situaci byl, že nová éra nenastává, jedna končí a nová nenastává. A končí nejen jedno letadlo v armádě, ale že končí celá éra jako jednoho typu letectví. Takovýhle letadlo už tady není. Přímý řízení, všechno cítíš, budíky s rafičkama, nějaký výpočty radiálu. Už dneska prostě nikdo nezná, že jo. Možná se to učí v leteckých školách, jo. Ale všichni, kdo se to tam učí, tak doufají, že to v životě nebudou potřebovat. Protože všichni doufají, že jim GPSka nikdy neklekne. A tohle bylo jako opravdu letadlo, kde si prostě počítal. A kde si jako furt v hlavě musel mít výpočet na klesání, výpočet na nějaký kurzy. Prostě furt si musel mít hlavě tu navigaci, kde to letadlo je, musel si být opravdu poctivě před letadlem. To skončilo teďko už. Jo. Teď už to budeme normálně jenom počítačoví operátoři, od teďka všichni piloti už budou a takových těch lidí, co to řídí fakt zadkem, už jako v dopravní letectví teda moc nebude. No. My se k tomu určitě později dostaneme. Ona teďko ta éra byla 42 let. Teďko poslední, no. což je relativně... No na to, že mi 43, tak to je právě děsivě, že to letadlo vyrobili v době, kdy jsem se narodil. Ale my, když jsme se potkali, tak ty jsi mi říkal, že teďko byly poslední dvě letadla a že každý bylo na řízení i jiný. No to bylo, ale jak jsem ti taky říkal, hlavně po mně nechtějí nějaký technický detail. Já prostě nevím, proč to bylo. Ale to byly tak jiný letadla, že kdyby... Dneska podle mě do toho vlítla nějaká bezpečnost, nebo něco takového, tak řeknou, že musí mít dvě zvláštní certifikace. To se prostě nedalo absolutně, ta 1257 se prostě nedala řídit jednou rukou, jako jo, chvíli, jo. Kdyby se dalo ukázat video, já to teď asi nenajdu, tak ti ukážu, že jsem z jednoho letu se vrátil, no je úplně mokrej. Protože se prostě makal rukama, že jo, nešlo zapnout autopilota, tak se prostě vrátilo a normálně spocenej zbyl, jo. Ale jako jestli to bylo daný nějakou, že to bylo třeba to letadlo dělané na těžší náklady a tím pádem muselo mít jinak zpřevodovaný řízení, to fakt nevím, proč to bylo. Ale byly jako úplně jiný ty letadla. To mě právě překvapilo, protože já jsem se koukal na historii a ty letadla od sebe nebyly výrobně nějak daleko, tam byl rozdíl jednoho roku. Tam není vůbec potřeba, jestli jsou, to klidně mohlo být ze stejného roku, ale šlo jenom, každý třeba mělo jiný účel. Jo. To zviděli, že to jedno mělo ty boční dveře. Jasně, no. My jsme taky strašně dlouho nevěděli a teď doufám, že nepropálím něco, co jako by se asi nemělo. My jsme úplně si jako nebyli jistý, jaký tam jsou vlastně maximální hmotnosti. My jsme prostě nevěděli, jako, jestli to má maximální zletovou hmotnost 16, 17, 2. Jo. Teď jako v té příručce taky nic moc nebylo. Teď se tam mluvilo postupně, jak šel čas, tak se zvyšovala zletová hmotnost. Jenomže každá konfigurace toho letadla, což doufám, že někdo jako mě za to nevýkostí, u Rusu prostě není nic neobvyklého, že co letadlo, to kus. Jo. Kde končí drát, tak tam se našeroboval vypínač, takže ty jsi přišel do letadla a přemýšlel si, kde vlastně zrovna co je. Jo. Takže je docela dobře možný, že to letadlo se prostě dělalo pro jiný účel a zrovna skončilo u vládní letky, nebo tehdy u letky ministerstva vnitra.
Je pravda, já když jsem byl na Ukrajině, já jsem byl přímo v Antonovu v rámci oslav AN-24-26, tak tam měli taky vládní speciál a jak říkáš, jo, tam jako ta konfigurace byla taková, že tam byl prázdný prostor a oni tam dali gauč, jo, to prostě byl gauč jak z IKEA, to prostě víš, jako, že to není a nemohlo být ani certifikovaný nějakým úřadem. Jsme u dopravního letectva a tam se předpokládá, že ten cestující, který nastupuje, dostává maximální míru jistoty, že to dopadne dobře, takže tam chápu, že prostě se musí dodržovat nějaký předpisy. Že to na to Rusko dorazilo trošku později, teď už je to tam taky, jo. Tam teď už jako zase myslím, že jsou možná ještě dál než my, ale že to tam dorazilo později a ty letadla nebyly dělaný úplně podle nějakých standardů a v podstatě byly dělaný tak, jak zrovna vyšlo. To se prostě v té době dělo. Ale ono to mělo i svoje výhody. Jo. Když si na západní mašině, ten Challenger, který tady někde máme, tak ten není zase o tolik mladší, jak vypadá. Ale tam stačí jako maličká nedokonalost a to letadlo je téměř nepoužitelné, nesmí do vzduchu. Když už se ti do toho vzduchu dostane, tak je pravděpodobně, že se za chvíličku zase sesype. Když máš na křídlech maličkou námrazu jenom, je tam super kritický profil. U jaká jsi mohl mít 10 cm sněhu a prostě to odstartoval, to nikdo neřešil. Jo. U Challengera jsi prostě musel jít na odmrazování, když si jenom trošičku začalo sněžit, teď padaly takový ty krupky, co ani nevidíš a už jsme řešili, jestli nepůjdeme na odmrazování. U jaká jsme prostě vzali koště. Zametli jsme křídla a nějak jsme to jako neřešili. Jo. Chápu, že konstruktéři měli jasný jako úkol kráva, no. v rámci Ruska a Sovětského. Takže prostě je fakt, že když oni se jako, když nešli úplně na hranu se všechny bezpečností, tak tam prostě byla obrovská rezerva na to, že i když se plno věcí podělá a poděláš ještě ty, tak pořád to ještě poletí. Pořád zaletí. Dobrá, určitě si řekneme něco bližšího, ale k tomu se dostaneme. Tenhle rok byl pro letectví všeobecně dost náročný, co se týče dopravního komerčního letectví. No. Pocítili jste i vy na základně nějaký třeba pokles létání, nebo to bylo nějak naopak? Nebo se vás to nedotklo vůbec? Ale nemůžu ti říct v číslech, ale když tak jako vezmu od boku, tak o 80%, 90% jsme spadli jako dolů s letama. Taky to šlo teda kompletně... Teď se to trošičku zvedá, ale na základně, nemůžu mluvit zase za celou základnu, jo. Ale tam, kde lítám já, tak vzhledem k tomu, že 90% našich letů tvoří lety s vládou a vláda se prostě rozhodla nikam nelítat a měla proto určitě nějaký důvody, tak my prostě jsme nelítali, lítali jsme jenom nějaký repatriační lety, takže aby jsme vůbec aspoň se udrželi v podmínkách, tak jsme holt začali lítat takový ty lety kolem komína, aby jsme aspoň udrželi sami sebe v nějakých rozumných schopnostech. Já jsem si všiml, že vy jste podnikli nějaký repatriační let. Nevím, jestli jste si tam třeba byl ty nebo kolegové. To jsem tam byl já zrovna a ono to, hele, kdo ví, jak to tehdy všechno bylo. Jo. Ono se možná i časem, až se naše děti budou učit o téhle době, tak se budou učit úplně něco jiného, než se nám tady říká teď v médiích. Ale co letělo, nevím. Vím, že to letělo na nějaký speciální vojenský letiště ve Francii, pravděpodobně kvůli bezpečnosti, protože se tehdy odsaď se to převážilo do Belgie. A v podstatě se to rozvážilo zase těma, přiletěli si tam ty vlastní státy pro ty svoje lidi. No to jsem tam byl já tehdy a tam bylo právě pěkný, jak jsme přiletěli přesně na čas, byli jsme tam úplně první a teď tam bylo plno reportérů, jo. Prostě všichni tam na nás cvakali, jak tam balíme letadlo a byli jsme ve zprávách tam. Protože my jsme byli jediní, kteří mi řekli, že to celý šouplo 8 hodin, že jo. A všichni ostatní přiletěli až v noci, když už byla tma, všichni já si to pamatuju, přesně si to pamatuju, jak vlastně tohle probíhalo, protože i média tady v Čechách to hodně sledovalo a dokonce i Česká televize potom i možná další televize čekali tady v Praze, než přiletíte, a to bylo někdy úplně pozdě v noci, možná po půlnoci. No a teď oni nás tam pohostili, připravili nám tam nějaký čekání na ty jejich vládní letce. No a furt jsme byli v televizi, ne? Furt to běželo jako taková smyčka, znáš to, taky aktuální vstupy a zase jsme přijeli my a zase jsme přijížděli, no, protože nikdo jiný tam nebyl v té době. Ale nakonec jsme je odvezli a... No a když jste tehdy letěli, to přiletěli jsme pak na Ruzyni někde v noci, no, to víš, to bylo... To byl začátek té pandemie. Měli jste nějaký speciální bezpečnostní hygienický pomůcky, jestli jste letěli zabalený v nějakém celofánu nebo něco takového? To ani nebylo jako potřeba, ale letěl s náma doktor. Letěl s náma podle mě odborník, který o tom asi něco ví, aspoň se tak jako tvářil, byl vybraný někým, náma ne, že byl někým vybraný, řekl, co máme mít sebou. No a ten v podstatě nedal žádný větší hygienický a nějaký bezpečnostní nároky, než vidíš teď, jo, nějaký náhubky a tím to prostě pro nás skončilo jako pro osádku. Bylo to v začátku vlastně. No, letuška se oblíkla do takového, já nevím, jak se to jmenuje ten oblek, jo. Není to úplně protichemický. Nějaký ten jednorázový asi oblek. Takže to do toho se oblíkla, doktor přímo říkal, že jako v kabině jako není potřeba, jsme něco takového absolvovali. Všechno se vyexpedalo ven, všude byly kamery, všechno se prostě natočilo, jak ty lidi odjíždějí s těma sanitkama.
No my jsme pak přiletěli do Bell, už jako byla noc, že byly nějaký dvě ráno, byl únor, si pamatuju, že byl únor, byla zima. Přistáli jsme ve Kbelích, a ve Kbelích normálně protichemická jednotka z Liberce. Ne? Říkám, no doháj, co to jako teď bude, ne? Všichni se nám teda smáli, jsme volali, že jako hele, letíme do Kbel, a oni nám říkali, no tak to se těšte. Říkám, na co se máme těšit, jsou dvě ráno, prostě já jdu spát. No tak to budete překvapený. Takže místo toho, aby jsme zajeli před terminál, tak jsme zajeli prostě na místo, kde nikdy nezajíždíme. Tam už byly takový ty chemický stany a už tam byly takový ty, jak když bouchnul Černobyl, víš. A tučku hůhlali v těch maskách. A jsme na ně koukali, že jako to si děláš prdel. Ne? No ne, no, tak pokračuj. No není rozumět bez, no ne, pokračujte. A teď z nás jako opadávaly ty naše vlastní věci. Víš, vyjdeš ven normálně v kombinéze s taškou, s dokumentama, klíčima od kanclu, klíčima od auta, prostě všechno máš u sebe a najednou stojíš jako nahej. Tím jsem jako úplně nahej. Stojíš jako ve stanu v únoru venku. A on docela byl jako vytopený, ale stejně to jako nebylo příjemný. A tam jdeš jako do sprchy. Já nevím, jsi někdy stál před lidma... Nestál jsem nikdy nahej. Před lidma, který zrovna jako dekontaminovali Černobyl. Vůbec jim nevidíš do tváře, vidíš jenom nějaký průzory. Stojíš před nima nahej a oni ti řeknou, oblíkni si tady ten pytel. Takže ten samý pytel, co měl předtím letuška, na sobě jsme měli najednou my. Akorát jsme pod tím neměli ty naše věci. Ale neměli jsme ani žádné jiné věci. Všechno ostatní, že jako do karantény. Tehdy se prostě nevědělo, co a jak. No tak... Bylo to v rámci bezpečnosti všech. Já to beru tak, no. Že si prostě chemická rota z Liberce udělala cvičení. My jsme se prostě vykoupali v únoru na trávě venku. Kdy u tebe přišel zlom v tom, že jsi řekl, že chceš, když to řeknu, létat jako pilot? No... Tak jako nebudeme asi začínat úplně od malička, ne? To asi každý kluk to záleží, hele, jako někdo řekne, že... Ale každý chce být pilot, popelář a kosmonaut, ne? No tak dnes to musíš změnit, dneska každý chce být youtuber samozřejmě. No to je Instagramer. Pravda. No. To je dneska, pravda. Dneska jako nenajdeš popeláře, ani kosmonauta, ani pilota. Když se k tomu dostaneme, tak to ti pak povím, jak jsme byli na základní škole, když jsme si chtěli udělat pedagogický minimum. A ředitelka nás představila, jako, že víte, to jsou ty lidi. Já jsem nechtěl, že já jsem chtěl jenom jako učit, jako učitel, jako praxi tam mít. Ale ona přišla před děti a víte, jaký je nejlepší povolání na světě, víte, koho tady máme? A teď přesně ty pubertáci. Testovač tobogánu. Ne, ten to není. Ochutnávač příložrádla. A není možný, my jsme fakt chtěli jenom jako praxi na peďách. Nic víc jsme po vás nechtěli, paní ředitelko. No ale dobrý, no. Takže jako jestli jsem v mládí chtěl být, tak rozhodně jo. To si pamatuju, že jsem koukal furt po letadlech, ale to chce každý kluk, že jo. No jako co tě formovalo, jestli jsi třeba byl v nějakém prostředí, kde jsi to viděl to letectví ne, často, nebo ne, jestli ne, jsi jezdil třeba s rodičem. Jako můj táta byl trošku nadšenec do letadel, ale já měl oba dva rodiče jako hodně nadaný a řekl bych jako nadprůměrně i vzdělaný na tu dobu. Takže asi moc dobře věděli, že tako na pilota to fakt nebude tohle z toho, že? A to, co jim tam prostě běhá po zahradě a kouká po letadlech a říká, že bude pilot, tak věděli, že jako tudy cesta nepovede. Ale nakonec se to jako povedlo, no ale pak byla taková pauza, kdy jsem vlastně jenom lepil letadílka a měl jsem radost, že to jako lítá. Ono to moc nelítalo, ale letělo to líp než šuter, takže prostě nějaká fyzika v tom asi byla, že jo. Pak když už jsem trošku pobral rozum, tak jsem se snažil najít, proč to lítá. Na to jsem nepřišel. Takže jsem si někde kolem té střední školy začal jako do těch letadel jako víc trošku, že nějaký profil, proč by to mělo, že jo, samozřejmě Venturiho, ty rovnice a všechny tyhle ty věci jsem prostě nechápal. Mám humanitní gimpl, takže tam mi to ani moc nevysvětlili. Ano, ale pak došel takový jako malej zlom, to nevím tak, jestli můžu v armádě říkat, ale když tak to vystřihneme, když to bude problém. Uvidíme, jak malý zlom to byl. Kdy vzhledem k tomu prostředí, z jakého jsem pocházel, tak nebyly horší vyžírkové než armáda, že jo, ČSLA a podobně, to prostě bylo hrozný u nás v rodině. Takže jsem samozřejmě měl už od malička modrou knížku. No a pak teda musím říct, že trošku v tom měla prsty jako i moje žena budoucí, že jako mi vysvětlila, že, jako, že s mým zdravým modrou knížku je fakt jako trapný, ne. Ale teda fakt, že na tom gimplu jsem byl, tak jsem trošku šel do sebe a říkal jsem si, tyjo, to pak je asi trošku blbý, ne, jako modrá knížka. Ne, že bych si o sobě nějak moc myslel, ale tady s tím tělem to je prostě fakt už blbý. A navíc před těma holkama to taky vypadá blbě, že jo. No jak jsem si říkal, jak jsem šel k tomu odvodu, ale já jsem měl fakt všechno, jako tam stačilo, abych u toho odvodu takhle dal ten papír od těch doktorů, co jsem měl a měl jsem modrou knížku úplně superově zařízenou. No a já jsem ho tam nedal, ne. No a jsem říkal, no ty vole, ale normálně jsem se bál jít domů potom, úplně jsem říkal tam, no samozřejmě taky se mnou nebavil vůbec nikdo doma, když to zjistili, tak co, jak to dopadlo, říkám, no tak mě odvedl, a to je blbost, to jsi musel přece, když ukázal jsi jim to, říkám, no ne, neukázal, no. Je strašný průser. Nicméně jsem byl odveden. No a když už teda jsem byl odvedený, tak jsem si říkal,
proč ne, když už tak jako k letectvu, že jo. Tak pak jsem šel na tu výšku, zkusil jsem jako na pilota, tam jsem se dostal, pak už to šlo samospádem, no. Ale to bylo tak někde kolem toho 17. 16. roku, kdy jsem si říkal, že místo lepení modílku by možná jako stálo za to fakt zkusit tu armádu, no. Protože to byla v té době jediná šance, jak se stát dopravním pilotem, když prostě nemáš milion na kontě a udělat si soukromou licenci, tak to jinak nejde, že jo. Tam byla možnost si vybrat, jako ne, kam půjdeš, ne, já jsem to počítal, že budu jako základňák. Akorát, že tím, že už jsem jako najednou měl možnost být odvedený, no vůbec být voják, tak když připadala, nebo když přišlo na volbu povolání, že, tak jsem říkal, proč ne toho pilota, no, připadala jediná šance vojenská akademie, že jo. Takže jsi si vybral vojenskou akademii? No. Víš co, já jsem z jiné generace, takže jako já jsem nezažil odvody a já už jsem tohleto jako mimo, takže... No tak takže, v okamžiku, když se ze střední školy nedostal na výšku, tak si šel na vojnu na 2 roky, za mě už potom na rok. No a když se dostal na výšku, no tak si pak šel taky na vojnu, že jo. No a nebo si mohl jít rovnou na vojnu na vojenskou akademii. Ale to ne, já jsem kvůli tomu nešel, já jsem fakt jako se snažil dostat na tu vojenskou akademii jako na pilota, to řízení, že jo. A přijde s tím, že bych chtěl na vojenskou akademii jako na pilota, tak jo, a oni ti řeknou, prostě není problém, přihlašte se, oni jsou nadšený, že jo. Teď už nevím, ale tehdy byli nadšený, protože kolik jim tam chodilo v té době lidí, že chtěli být lampy, že jo. No a jak jsem říkal, ale super dobrý, akorát mám v papírech, že mám modrou knížku, ne, tak to nebyl vůbec problém to nějak jako pozměňovat, takže pak prostě skočíš, než vůbec se rozběhne celý tohle výběrko, tak si musel do vojenské nemocnice na nějaký test, jestli vůbec má cenu začínat, jestli vůbec můžeš být voják, myslím až takhle profesionální, a potom samozřejmě do ústavu vojenského leteckého zdravotnictví. No a tam to všechno dopadlo dobře, takže když už to takhle bylo, tak pak už přijímačky nějak šly, no. Tam nejhorší bylo to zdraví a to dopadlo dobře. Protože v té době strašně lidí vypadlo na EEG. Já popravdě řečeno nevím, jak vypovídací hodnotu, jako má vypovídací hodnotu EEG. Já bych věděl, já jsem taky na EEG párkrát byl a myslím si, že bych nemohl dělat teda dopravního pilota kvůli tomu. To nevím, takže, ale jo, něco tam určitě. A v tomhle věku prostě prej ještě mozek není úplně dodělaný, až si tam nějaký ty vlny se tam projeví, tak... To je taky pravda. To byl taky jako si největší strašák, no EEG. No a jak dlouho trvala vlastně, když to řeknu, ta škola pro tebe? 4 roky, to je jednoduchý. 4 roky a skončíš jako bakalář, nebo v té době jsi skončil jako bakalář. Po 4 letech normálně se končí po 3, ale my jsme tam vlastně měli ještě celý rok lítání, po 2 semestrech lítání. Začneš snad ve druháku, už to taky úplně nepamatuju, ale ve druháku snad začneš skákat s padákem, ve 3. a ve 4. potom vždycky půlku semestru lítáš. A bylo to hned na začátku, že jsi chtěl na dopravního pilota jako už od základu, nebo se to vybíral až později? Ne, já jsem jako od začátku vždycky chtěl být dopravní pilot. Rozhodně jsem nikdy netoužil po stíhačkách. To je jedna z nejčastějších otázek, co chodili od diváků, je jestli jsi nikdy chtěl být jako stíhacím pilotem. Nikdy, jako vůbec nikdy mě to nepřišlo jako skvělý, jako jezdit na horský dráze a ještě do toho dostávat peníze, to by nějako nepřišlo. Já vím, že to je jako sen všech lidí, ale prostě já jsem chtěl být vždycky dopravní pilot, ale podle mě nešlo ani tak úplně o to lítání, spíš jako o to cestování tím letadlem. Nespomínám si, že bych kdy chtěl být nějaký stíhací pilot. Takže od začátku si vlastně jel tuto linku a... Od začátku jsem se zaměřoval jako na dopravní lítání, vždycky mě to hrozně bavilo, fascinovaly mě dopravní letadla, fascinovala mě ta navigace, ten svět toho dopravního lítání. Takže na škole, když jsem prostě přišel a bylo tam, nás nastoupilo hodně, já už neřeknu, jestli 24 nebo kolik, ale skončilo nás, řekněme 11. Tak když jsme se dostali k lítání, tak nás bylo 12 a z toho bylo 11 vlčáků na stíhačky a já na dopravku. Jo, takže já jediný jsem se nedostal na dopravku. A všichni ostatní se prostě dostali na dopravku, protože tam brali všechny kromě mě. Jo. Ale tak zase dopravní pilot se vyznačuje tím, že to je zpravidla jako páteřák, takže jsem si to vypáteřil. Ne, to ne, ale prostě nebyl problém se zeptat, jestli bych jako nemohl na tu dopravku nakonec jít a nakonec jsem se tam dostal. A kdy jsi se posadil vůbec poprvé do letadla? To bylo na škole, fakt. Já jsem nikdy neletěl ani jako cestující, tak až na škole. A co to bylo? Zlínek. Na Zlínek. No, na Zlínku. A bylo to v rámci teda výcviku, tam létalo na Zlínech? Ne, nebylo. Jednou jsem předtím si zaplatil u kamaráda, že jako mě sveze s letadlem, no abych aspoň věděl, jaký to je. Protože já jsem fakt do té doby, než jsem začal jako lítat jako vojenský pilot, nikdy v životě nebyl ve vzduchu. Ani nevěděl, jestli se mi to nebude dělat blbě, já nevím prostě nic.
To nejlepší jsou piloti, kteří se bojí vejšek, ale kteří to zjistí potom v kokpitu. Znám takový. To máš nějakou impertinenci? Ne, nevím, bojí se výček? No hrozně. Ne, počkej. Ale děti mají ze mě strašnou srandu, protože já s nima nemůžu jet ani na lanovce. No jako jedu samozřejmě, jako není to tak. Řekl bych, že ten strach mám jako kompenzovaný, jo? Že prostě jsem schopný se s tím jako porvat, ale já nesnesu, když mě něco vynese nahoru. Já nemám problém fakt vylíst na skálu, prostě nemám problém vylíst na libovolně vysoký žebřík a fakt jako hrozně rád jsem někde lezl. To mi nevadí. Mě vadí, když mě něco jako vytáhne nahoru, já nad tím nemám kontrolu. A když představa, že prostě visím někde na lanovce, prostě na nějakýma štítama a ta lanovka se zastaví, no tak to vůbec nevím, co bych dělal v tu chvíli. No, a nevím, ani jestli bych jako radši jako skákal, to prostě je hrozná představa. Takže ti mají ze mě srandy, že když spolu někam takhle jedem, tak já radši vyběhnu na ten kopec pěšky, než bych jel lanovkou, oni na mě pak mávají. A nebo s nima jedu, ale v tom případě vědí, že se takhle držím jedný tyče, druhý tyče a samozřejmě ještě takhle držím k tomu děti a když chtějí, abych si něco pustil, tak ne a prostě až nahoře, že jo. Sice není tak hrozný, ale prostě nemám rád, když mě něco jako vynese nahoru. Já z toho letadla moc jako nekoukám dolů. Prosím tě, byl třeba na škole nějaký předmět, který si neměl rád? Něco, co prostě si nesnášel, kam si nerad chodil? No hele, já jsem, když to vezmu jako odborně, tak jsem strašně špatně chápal termodynamiku a musím říct, že nechápu doteďka, takže tam jsem chodil, takže jsem věděl, že to musím nějak přežít a že se musím naučit. Ale možná to bylo tím, že tam byli lidi, byly jako ty největší kapacity podle mě v republice, kteří tohle učili. Jo, já nevím, si můžu jmenovat. No, můžeme, samozřejmě. Docent Kmoch a Rozehnal, to byli prostě lidi na aerodynamiku a termodynamiku tak strašně chytrý, že mně přišlo, že nás všechny považovali za totální pitomce, jak je možný, že nechápeme ani na prostý základy. A přitom mě všechny ty Reynoldsovy čísla a všechny takyhle připadaly tak strašně abstraktní, že jsem to prostě vůbec nechápal. Jo, já tam na ně koukal, jsem říkal, tak teď doufám, že budu schopný se jako naučit těch pár příkladů na zkoušky a doufám, že mi nedá nic jiného, nebo nic, jako co bude aspoň vzdáleně, nebude aspoň vzdáleně připomínat to, co tady dělá, abych měl aspoň tu trojku. A když odejdu, tak už to v životě nepoužiju. Je fakt, že potom jsem se k tomu vrátil, jako, jak se říká, neodmítaného největší krajíc, tak ono, když potom si začneš třeba navrhovat dům, tak se trošku k té termodynamice dostaneš k tomu prostupu a k té entropii a entalpii a takovýhle se k tomu jako dobraješ, ale to je jako zanehet toho, co ti tam na té škole chtějí naučit a co si berou jakože naprostý základ. A ty seš tam prostě jako mladý kluk, navíc tohle jsou věci, které úplně jako nesouvisejí s lítáním, to souvisí s tím motorem, s tím, jak prostupuje, kde teplo, kde se co jako roztahuje. A to jsou takový detaily, jo, pro toho pilota, potom co z toho použije. Prostě hoří, nehoří, prostě rychle, pomalu. Jo. A ty tam máš najednou entropii, entalpii, teď to tam celý víří a ty vůbec nevíš, o čem ten člověk mluví. Tak tohle jsem jako neměl rád, že jsem to prostě nechápal. Že obecně jako nemám rád v životě věci, které prostě nechápu, které nezapadají a které se musím naučit a které musím přijmout, přestože nedávají smysl. A to bylo hodně. No. Já měl něco podobného na škole s filmovou technikou. A u maturity jsem z televizní a filmové techniky a tvorby málem prolítnul. A dneska tady sedíme, no, spolu a natáčíme, jo? Takže... A všichni ty premianti, kde jsou teďko, že jo? Tím bych chtěl pozdravit bývalé spolužáky, oni jsou to super, super lidi. Asi to byla moje chyba. Naučil jsem se, nějak jsem se to pak jako naučil. Ale na čem potom se létalo? Na čem ty jsi se učil? Já jsem začal na škole na Zlínku. A vlastně 2 roky se lítalo na Zlínku. Tehdy ještě nebylo CLVčko, to je ten centrum leteckého výcviku, ale tehdy to byla normálně školní základna v Pardubicích. V podstatě ty samý lidi, akorát to nebyl soukromý subjekt, nebo nebyl, bylo to, spadlo to pod armádu. A byli tam vojáci a fungovalo to stejně. No a pak, když už jsem skončil v Pardubicích, jako na školní základně, tak jsem rovnou v Pardubicích nastoupil na dopravní letku. To ještě byl v Pardubicích taky dopravní letka. A po Zlínech to byly už nějaký L410? To bylo 410, no, 410. A na tom jsem lítal docela dlouho, na 410. A z toho Zlína, když si ho představím, tak to je docela jako skok. Ani ne. Ne, není? Ani ne. Jako zpětně mi to samozřejmě přijde úplně neuvěřitelný, jenomže když právě přijdeš jako z ničeho do Zlína, tak vlastně cokoliv další už je jako stejný. Ono si to nedobře představit, ale já jsem tomu taky nevěřil, ale když nám ty instruktoři říkali, že se prostě naučíte naspamět, to je něco pro mě, že jo. A to budete, když probudíte, tak to musíte bezmyšlenkovitě všechno odříkat. Proč bych, že jo, seš puberťák tehdy a prostě zajímají tě úplně jiné věci. A říkali, protože když zaučí motor, tak 80% zapomenete, když se to odlepí, tak neumíte nic. Tak blbej nejsem, prostě nějaká vylitá lampa mi bude něco říkat, rozumíš, jsi mladý a jsi strašně sebevědomý.
tak na tom zlínku prostě nastavíš nějaký, už to nepamatuju, vím, že jsem takové něco nastavil, všechno jsem věděl, měli jsme dělat jenom motorovky, teď jsem to zmáčknul, zaučil motor, ty já vůbec nic. Bylo jako, kdyby to jsem ztratil 80%, ale já ztratil 110, já ani nevěděl, jak se jmenuju, že jo, a kdyby ztratil, to jsem v životě nevěděl, prostě nic, vymazáno. Si nedovedu představit, jaký skok jako z nuly na zlínka. Asi když to děláš jako nadšenec, jo, tak asi je to jiný, ale když to máš prostě jako předmět ve škole, tak najednou jako nechceš selhat a najednou neumíš nic. Že? No a pak už jsou všechny letadla víceméně stejný. No u té 410 byly první jako dva motory, takže to mohl být asymetrický tah, ale pak už to jako žádný velký skoky nekonaly. A v té L410, ty jsi potom už létal i ve službě? Nebo... Jo. To bylo, já jsem začal v Pardubicích u té dopravní letky, která nebyla úplně dopravní. Jo. Ta hlavní dopravní zátěž byla na Kbelis, převedená, předtím to bylo ještě v Ostravě. Teď už byla jenom pardubická a kbelská dopravní, jako dopravní síly byly, a jedno byla letka, druhá celá základna. Ale v těch Pardubicích to jako bylo takový volnější, tam občas nějaký výsadky, občas něco někam převíst, a takový jako hlavní těžiště bylo v těch speciálech na 410, jako byla fotografická a RTZka, jestli víš, co to je. Jo, já tady dokonce, tak to super, já jsem vybaven. Mrkni na to, myslím, že to tam dokonce najdeš, já to ještě tak potom divákům ukážu. Tam jsou to nějaký fotogrametrická nebo... No, tak na té fotogrametrický, co jsem nalítal v fůru. Ono to má nějaký prosklený předek. To je. To je ta fotogrametrická. A úplně stejně, akorát tam je možná o pár anten navíc, vypadá ta RTZ-ka. A kalibra. A to bylo právě super, že na tom se člověk strašně moc naučil, jako o tom ne dopravním lítání, to s tím vůbec nesouvisí, ale ovládání toho letadla a ne, že by jsem to řídil, jo, to mimochodem tam není řízení pro pravýho pilota. Ale vidíš toho člověka, který řídí vedle tebe a který to má celý na svědomí. A to si prostě nedodíš představit, to je pro v letectví jako úplně nejvíc, co můžeš jako získat. Všichni letectví, co chtějí něco získat, si můžou zaplatit kurzy a všechno možné. Ale úplně nejvíc, co můžeš jako v životě dostat, a zadarmo v podstatě téměř, je být druhým pilotem, nemít zodpovědnost a jenom se bavit, jak to dělá ten kapitán. Samozřejmě, když jsi mladý kluk, tak máš oči na vrch hlavy a pořád čekáš, že se po tebe bude něco očekávat a on po tobě něco a jezdí po tobě. Ale když už jsi kluk, který jako už něco jako umí a už nemáš potřebu někomu dokazovat něco, tak si dobrý, super, sedět jenom takhle vpravo. Vůbec nemít žádnou zodpovědnost a jenom koukat na toho vlevo, což jsi zvědavý, jak tohle teda vyřeší, protože nechtěl by si sedět na jeho místě a strašně moc se v tu dobu naučíš. Strašně moc vidíš, buď udělá správný rozhodnutí, to bys to tady srovná v hlavě, že tak tohle si budu pamatovat. Nebo udělá špatný rozhodnutí, buď ho z toho dostaneš, anebo prostě máte nějaký průser, ale ty z toho nikdy průšvih nemáš jako druhý. Vždycky z toho má průšvih ten kapitán. A to je strašně velká škola. No a právě tyhle ty letadla, ty fotogrametrický a to ta kalibra, vpravo nemá vůbec řízení. Vůbec, jo? Vůbec. Tady, jak vidíš ten tohle prosklený, ano. Tak tam se dostaneš přes pravýho pilota a místo řízení je tunel. A to mnohem vlezeš. Se přijď podívat do kbel a to ti to ukážeme. A vlezeš dovnitř. No to nikdy není. Dokonce se nedá zatáhnout, ani to přední kolečko, protože není kam. Jo, to jsem nikde čet, že tam moc, právě není prostor na zatažení předního provozku. Moc krát. Tam jediný, co děláš vlastně jako pravý pilot, je, že kompletně buď naviguješ a koresponduješ. Kafe, čaj. No to vůbec. Ne, to není neděláš. Čas. Ne, tam není ani čas, ani příležitost. A hlavně to, co to lítá tyhle letadla, aby si to nedal. Tam blijou všichni. A moc krát jsme dostali, nezatáhnul se vám podvozek, no, protože není kam, že? A právě tam sedíš a to je prostě úžasná škola, že když jenom trošku máš otevřenou hlavu, tak si prostě užíváš tu nezodpovědnost, čím nemyslím jako špatnou vlastnost, myslím to, že nemáš zodpovědnost a přitom vedle tebe probíhá kompletní let, jenom je to všechno na něm. A to je úžasná škola. Ty prostě naučíš hrozně moc tím, že vidíš cizí rozhodnutí, které nemají důsledek přímo pro tebe, pokud tě teda nezabije. Jo. To je potom blbý, no, samozřejmě. Ale jinak u těchto z těch letů fakt nemáš čas na nějaký kafičko nebo něco takového, když je to v dopraváku. Zkus, když tak našim posluchačům, divákům jenom popsat, k čemu je ta kalibra. No, aby se... Když to je úplně ze široka, tak určitě víte, že existují elektronické systémy na přiblížení. Dneska už jsou přes GPSky, ale dřív to byly iLessy, NDBčka, všechno. A tyhle ty všechny věci musí být zalítnuté, musí být certifikované, musí mít
papír, že ukazují tam, kam ukazovat mají a že se pomocí toho dá bezpečně dostat na zem. A to se dělá právě pomocí té kalibry, kdy je speciální profil letu a letí se dvě tečky nad a na ILSu dvě tečky pod ILSa a takhle se prostě, já už se to nepamatuju vůbec, no, ale prostě lítá se doleva, doprava, musíš letět nad tím, musíš to protínat a jeden z nejhorších je přesný přibližovací radar. To jsou takový ty, co určitě znáte, ty kejvací a vyklací antény. To oni vás tam vidějí a navádějí vás nahoru, dolů, doleva, 3 stupně doprava, zvyšte klesání, zmenšete klesání, mírně nad hladinou, pod hladinou, tak po cestu pod rodinou, hladinou. A ty to musíš nalítávat, musíš furt protínat. Co nejčastěji, čím častěji protneš tu rovinu sestupovou nahoru a dolů, tak tím jakoby účinnější to nastavování je, když to protneš dvakrát, tak uděláš 40 letů, než to uděláš. Když to protneš 20krát během jednoho sestupu, tak těch letů stačí mnohem méně, že? Teď přání, myslím, že maximálně 70krát se to dalo, už to nepamatuju. Jenom, když to protkneš 10krát a jako řídíš to, tak to je v pohodě, ale když to neřídíš, jo, tak seš prostě zarazený, jo, za chvíli zase visíš v pásech. A jak jsem říkal, já nejsem žádný stíhač, jo. Tohle vůbec nemám zapotřebí, kdybych tohle chtěl dělat, tak jsem stíhačem, jo. Takže tam fakt jako čajíček si prostě nedáš. No. A taky strašně záleží, jsou kapitáni, kteří doteďka třeba lítají u nás na základně, kteří to lítali tak, že jsem si u toho mohl číst noviny. A jsou kapitáni, ty už nejsou u nás na základně, který stačilo jenom, aby šli do letadla a už jsem z toho blil. A ani jsem nemusel vůbec letět. To jsou taky ty lidi, co neznají jako mezi polohy, ty znají jenom krajní výchylky. To zase taky skvělá škola, protože pak už tě jako jen tak něco nerozhodí. No a pak jsou ty fotogrametrický, to jsou, to je to snímkování, to, co vidíš na... To jsou ty, co mají prosklený ten předek. To mají obě, to má obě. I ta kalibra, ale ona má prosklený ještě spodek, tam je odsouvací kamera. Dneska už to hodně přibírají civilní firmy. No a tohle to fotogrametrický je super v tom, že ty musíš to letadlo udržet jako skvěle rovně a podíváš se na krajinu, jak vypadá, vždycky, když je hezká. Jo. Dopravák lítá 80% mraku, takže ty vlastně je úplně jedno, jestli se řídíš v letadle nebo na někde na simulátoru, protože stejně vidíš buď mlíko, nebo nic, že jo, nic tě nezajímá, co je venku. A tady se lítalo jenom, když bylo hezky. Že? Tady jsem prostě viděl celou republiku jako na dlaní a znal jsem každou vesnici. Že? Takže to byl takový pravý opak té kalibry, se dá říct. Ne, taky se tam dalo docela dobře blít, protože aby si vyfotil to, co chceš, nevím, jestli se dneska něco nezměnilo, už je to fakt pár hodně let, co jsem to lítal, tak ta kamera musí směřovat kolmo k zemi. No a když si chceš udržet na tom pásku, jak se říká, na té přesné rovině, aby si vyfotil přesně to, co máš, no tak jediná šance, jak se tam směrově udržet, protože furt fouká vítr od nějaká, tak musíš zatáčet, ale nemůžeš se zatočit křídílkama, jak normální letadlo zatáčí, ale musíš zatočit nohama. A zkuste si to někdy se nechat takhle od někoho svíst, když zatáčí jenom nohama, zvlášť když to jako nevíš, co on přesně bude dělat, tak jdeš furt do strany takhle, ale v autě to je něco jiného, tam vidíš, zatáčíš, ale tady nevidíš, zatáčíš. Akorát jednou tě to tahá jako všechno přetížení sem, za chvíli ti to tahá zpátky. Není to tak hrozný. Je to mnohem hezčí polítání rozhodně. No. A v rámci armády hraje se tam, nebo je tam role pravá a levá židle? To znamená kapitán a první důstojník? No jasně, ale není to tak jako vypjatý ten boj jako v civilu. O co si budeme povídat? Proč chceš být v civilu jako kapitán? Že jo? Tak samozřejmě ze začátku, protože jsi mladý kluk a máš nějakou ješitnost a já nevím, jak bych úplně popsal tu vlastnost, kdy prostě jsi přece jednou pilot, tak přece musíš být kapitán. Jo? Taková hrdost, jako letecká hrdost. Je to taková meta, kterou když dosáhneš, tak dosáhne ten člověk, dá se říct, všeho. No, pak jasně. Může být už jen instruktor a něco no, podobného. Jasně, ale to ti jako vydrží jako pár let, že jo. Pak zjistí, že si jako dosáhnu toho, že to jako v hospodě to nikoho nezajímá, manželci je to taky ukradený a ve výsledku ten druhý pilot ti akorát závidí, ten tě zase taky jako obdivovat nebude, protože on chce být taky, že jo. A vlastně není nikdo, komu bys to dával jako na odiv, že jo, tak co bys si z toho měl, že jo. No jediný, co z toho máš v civilu, jsou ukrutný křupky proti druhému pilotovi, ale to nedostáváš za to, že seš kapitán, to dostáváš za tu ukrutnou zodpovědnost, kterou si jen tak fakt nikdo nedobude představit, jo. To na tom dopravním lítání to nejhorší, prostě akceptovat tu šílenou zodpovědnost, co máš. Ono, i když budeš dělat všechno dobře, tak se prostě dají věci podělat a i když si nic nepokazil, tak stejně za to můžeš. Jo, sám mám dvě takové zkušenosti. Prostě seš přesvědčený, že jsi chybu neudělal a stejně prostě můžeš za škody. Prostě můžeš za všechno jako kapitán. A když tohle přijmeš v civilu, tak dostaneš hrozný peníze. A z těch 410, tak kam vedla dál tvoje cesta? Jak dlouho jsi třeba na nich lítal? To ti neřeknu, ale dlouho. Akorát, že já jsem hrozně moc chtěl se dostat na to jako dopravní lítání. Tohle bylo super, ale to byla taková jako vojenská, řekl bych, taková jako ulejvárna. Jo? Takový to, tím, že jsi nikdy nebyl na vojně, tak to nepochopíš. Ale na vojně je úplně super
mít funkci, mít jako mít práci a přitom nic nedělat. A do toho musíš dorůst, jo? To samozřejmě jako mladý nechápeš. Ty prostě jdeš do armády, protože chceš být akční a najednou máš okolo sebe lidi, kteří už jako akční byli a teď jako fakt akční být nechtějí. Ale ty chceš být akční. No a, ale už jako tam jsem byl prostě v místě, kde ty lidi už jako znali. Naopak, to byli ty moudrý, já byl ten debil, že jo. Oni byli ty moudrý dopraváci, kteří věděli, že prostě nejsou placený od, že jsou placený od let, ale ne od letů, že jo. Takže prostě věděli, že nejlíp bezpečnější na zemi. A já jsem chtěl hrozně do Kbel právě vidět to dopravní lítání. No tak se mi to za dva roky povedlo díky tomu, že zrušili Kbely, teda Pardubice, jo. Takže zrušili Pardubice, najednou jsme všichni byli ve Kbelích. No a tam prostě už jenom štěstí, no. Ve správnou chvíli na správném místě, štěstí přeje připraveným. Není to tak, že bych měl nějaké osobní zásluhy na tom. Se prostě povedlo dostat na Jaka. No a to tam začalo, to bylo někde v roce 2-3 nebo tak nějak. A tam jsem se dostal k vládní letce a to bylo jako asi největší výhra, no, co se jako může podařit v armádě, si myslím. A ta změna v čem byla pro tebe největší? Když jsi se tam dostal. Protože jsi začal vozit asi státníky, významnější osoby, předpokládám, oproti předchozí praxi. Ne, to nebylo vůbec. Ne? Ale v těch úkolech, koho jsme vezli, to doteďka prostě platí. Úplně jedno, jestli prostě vezeš součástku na Sinaj, nějaký prostě ulomený šroubovák, anebo jestli vezeš prezidenta, to v podstatě v tom rozdíl není. Jo. To je všechno na stejné úrovni. Tam jde spíš o to, jako kam si lítal, za jakých podmínek jsi tam lítal. Já nevím, jak bych ti to přirovnal, jako třeba když máš auto, přívěs, tak si představ, že prostě si potřebuješ dojet někam pro fůru písku. Tak prostě vezmeš auto a nějak to zahákneš, dojedeš pro fůru písku. A něco, ale to je úplně něco jiného, než když jsi profesionální kamioňák. Jo, taky oba dva vozíte náklad. Ale do té doby jsem byl prostě člověk, co jako někam jako dojel pro písek. Ale teďko najednou se po mně chtělo, abych se choval jako všichni ostatní. A to je prostě ukrutný rozdíl. Do té doby jsme totiž byli jako vojenský letectvo, který lítalo vojenský lety pro vojáky na vojenské destinace. Dneska už je to zase taky jinak, ale v té době prostě byl striktně oddělený prostor pro vojáky a pro civily a prostě voják si mohl dělat, co chtěl. Jo, dneska už prostor patří víceméně civilům. Není to úplně pravda, ale dejme tomu patří civilům. A my jsme tam jako hosti, ale dřív jsme prostě byli my, ty páni. Takže my jsme si mohli dovolit úplně cokoliv a nikdo si na nic nestěžoval a rozhodně ti nikdo nedával nic sežrat. Když jsme někam přiletěli, jak jsme byli za blbce, ale to jsme nevěděli. Ne, fakt jsme to jako nevěděli, my jsme prostě žili v představě, jako, že já jsem voják a kdo je víc. Jo. Ale když jsem přišel do Kbel, tak tam jako vysvětlili samozřejmě postupně, že takhle prostě svět nefunguje a že tady je svět dopravního letectví, kde existují nějaký pravidla, které si zhruba od 70. let zdokonalují a které vedou k bezpečnosti a vedou prostě k standardním postupům a fakt k tomu, že ten člověk neudělá průser a neohrozí ty lidi. A fakt k tomu vede celý obrovský odvětví toho CRM, to si asi slyšel, že jo. No a to jsme se s tím dřív jako vůbec nepotkali, že jo. Takže najednou, jakože bychom si měli někde aspoň v kabině co říct, nebo fakt, že kapitán není ta pán Bůh a ty tam nejseš od toho, aby si ze zbytek letu seděl na rukou a hlavně nic neříkal a mlčel a obdivoval, jo. Tak tohle prostě my jsme vůbec neznali, jo. Najednou byl druhý pilot téměř jako rovnocenej kapitánovi, ono to taky chvíli trvalo, než se to vyvinulo. Ale najednou jsme začali lítat podle nějakých standardů a najednou jsme začali zjišťovat, že nejsme až tak jako jiný oddíl, než jsou tady ty kluci na Ruzině. Když jsme měli z Pardubic jednou přeletět nějak letadlem na Ruzyň, tak si pomalu dva lidi vzali volno, aby se toho nemuseli zúčastnit. Další dva dostali infarkt. Jo. To prostě to bylo hrozný. A to bylo z důvodu, že se báli jako těch postupů? Nebo... No jasně, vůbec, jako nebudeš rozumět, neznáš angličtinu. Než bychom neuměli anglicky, ale nevíme, co máme říkat. Prostě existují tam nějaký postupy, kterými vůbec nechápeme. Něco, co si... Že tam chyběla ta praxe taková. No, my jsme vůbec ani nevěděli, jak my jsme nevěděli ani pořádně, jaký mapy kde vytahovat, jako co se kde má dělat. To jsme prostě, ale za to jsme znali jako vojáci z paměti, rozumíš, jaký jsou odletový kurzy, frekvence, NDBček v Přerově. To se všechno prostě muselo vidět, jinak ses na let nedostal. Ty jsi musel z paměti znát strašný kraviny. Ale ty jsi nebyl schopný jako operativně letět kamkoliv. No a teď se to prostě převexlovalo, že já z paměti nevím vůbec nic. Ale můžeš takhle lusknout a já ti podletím na JFK a dej mi na to půl hodiny. A prostě v pohodě a nepotřebuji žádnou přípravu. Zatímco dřív jsem se prostě připravoval na všechno, takže jsem se to učil naspaměť a přitom jsem vůbec nechápal, o co jde, tak byli tě převedli k tomu, že jsi najednou schopný udělat cokoliv s dokumentací, kterou máš. V podstatě mi dej dokumentaci a zvládneš všechno. A tohle jsme vůbec neznali, takže to byl obrovský, ale obrovský skok dopředu. No.
A jak dlouho ti to třeba trvalo, než jsi se s tím naučil? V 25 jsem byl ucho na 410, který neviděl fakt nic, jako po životě, o letectví. Prostě uměl jsem doletět do Přerova, do náměšti, znal jsem z paměti frekvence NDBček v Hradci, ale jinak bych ho nikam neodletěl. A v 28 jsem vozil prezidenta, jako jsem letěl s prezidentem jako kapitán už. Prostě strašně moc. To byl skok slušnej. No ale to jenom díky tomu, že jsem měl fakt úplně perfektní učitele. A to můžu asi jmenovat Karla Vašíčka. To byl prostě člověk, který teď už tady jako dávno není ve Kbelích. A to byl člověk, co tě klidně nechal jako vymáchat, jo? Ale didakticky. Jo? On tě vynechal vymáchat tak ne, že jsi pak vyčítal, jaký jsem idiot. A jsi to jako fakt poučil, že už tu kravinu už nikdy neuděláš, protože jsi prostě dostal takový impuls, akorát, jo? Že to nebylo tak moc, že bys odešel od lítání, ale zase to nebylo tak málo, abys nad tím mávnul ruku. Jo? A přesně věděl, což já jsem třeba teď taky instruktor, inspektor a nejsem tohle schopný, jak dojít na tu hranu, kdy to ještě seš schopný vybrat, řekněme, jo? Neříkám nějaký pát, jo? Ale prostě když jsi schopný tu situaci ještě uhandlovat tak, aby se nikde nic neporušil, všichni byli spokojení, přitom máš cestující všechno, ale přitom, aby ten druhej neměl pocit, že jsi mu to hned sebral a nenechal to dodělat. To je prostě hrozně těžký. A on měl, on a ještě pan Luňák, měli prostě neuvěřitelnou, každý byl jiný, měl neuvěřitelnou schopnost to nechat dojít tak daleko, že jsi to jako fakt vyžral a přitom se nic nestalo. Když ty jsi létal na Tomiaku, no. Co vlastně pro ten, jak byla nějaká typická destinace? Bylo něco takového? Jo, ale v podstatě by se dalo říct, že třikrát týdně jsme byli v Bruselu. Minimálně. Jo. Tam už prostě nebylo nic, tam už jste lítal úplně jak domů. My jsme jeden čas lítali z Ruzyně. A to byl nejlepší život na Ruzyni. To bylo prostě skvělý, takže my jsme věděli, že plhá vždycky. Jo, to papali mého hotel Alfa, takže vždycky jsme dostali plhu. Odstartovat na 24, potom nasadit něco. Brusel 26, tehdy myslím byly, to bylo jedno dráhy. Dostal si 25, 26 levou. Ty jsi si žádal pravou, protože ten Abelak tam byl, si tam přistál, Romeo, Juliet a... A byl jsi hned. A byl jsi tam. Ale ještě bylo super, že v té době mělo ČSA svojího vlastního handlingáře. Důvěď měl strašně moc handlingářů, nebo station manageru, nebo jak se tady jmenovalo. Philippe de Preter se jmenoval, byl to Belgičan. A s ním jsme se znali možná líp, než on se znal s ČSákama, takže my jsme tam vždycky přijeli, on už tam byl, všechno bylo připravené. To fungovalo úplně dokonale s tím ČSA. My jsme měli perfektní služby, my jsme tam přistáli, cokoliv jsme potřebovali, bylo připravené. Takže to byla taková destinace, kde jsme byli v podstatě jako doma. Vůbec jsme to neřešili, vůbec jsme neřekli, ani jsme nepoznali, jsme Belgii, prostě všichni nás tam znali a byli jsme tam fakt jako doma. No. A pak bylo vždycky předsednictví nějakého státu a to bylo dobrý, že v tu dobu se tam hodně lítalo, nebo předtím se tam hodně lítalo. A jeden čas moje žena měla jako srandovní podezření, že mám manželku v Paříži, protože jsem byl furt v Paříži, ale to bylo jako ne, že bych tam byl pořád, ale já jsem každý úterý odpoledne letěl do Paříže. Ne? A to říkala, a to už je jako ale zajímavý tohle, co tam, že vždycky Ausgerechne ty ministři chtějí do Paříže ve čtvrtek nebo v úterý odpoledne. Co pro tebe třeba bylo raritou, kam jsi se s tím letadlem dostal? S jakém? No. Tak ono to moc daleko nedoletí, že jo? Nějakých 1500 kilometrů a aby si to stihnul v rámci jedné osádky, tak těch 3000 kilometrů maximálně, takže nejdál Samaře a jako fakt raritní a jeden z prostě nejúžasnějších letů, co člověk takhle jako jsem zažil, tak bylo za polární kruh do Norska. Zrovna v době, kdy byly ty bílé noci a to jsem prostě zažil něco, co samozřejmě cestovatelé znají, že jo, mávnou nad tím, ale prostě pro nás to bylo, že jo, tady středoevropský krysy, to bylo fantastický, že vůbec nezapadlo slunce. Takže prostě první den jsme stáli venku, popíjeli jsme si tam prostě naše víno a teď jsme čekali, jak to slunce spadne a ono zase jako pokračovalo dál, což bylo jako fantastický. Až do druhého dne, ne, když člověk jako fakt chtěl spát a ne, prostě slunce zase nezapadlo. Pak nám došlo, proto oni tam mají ty závěsy, protože když jenom maličkou skulinkou svítí sluníčko, tak máš prostě den v místnosti. Jo, když máš noc, tak si rozsvítíš a máš světlo, že jo. Ale když máš den, tak ze dne neuděláš tmu. To si schválně někdy zkus, prostě když ti fakt praží sluníčko, tak prostě tmu neuděláš. Ještě když třetí den ti svítí slunko, tak to víš jako sirky, tak už jsme měli, už jsme prostě nevěděli, jak zůstat vzhůru na tom letu, protože jsme prostě nespali. Ale viděli jsme fantastické věci v tom Tromzo se to jmenovalo, Tromzo. Tak to byla taková fantastická destinace. Ale pak jsme samozřejmě prolítli nějaký arabský světy a takže člověk se poprvé potkal s tím, že s jinýma civilizacema, ale tak to bylo, pak jsme začali lítat na Challengeru a to už pak bylo jako normální, že? Ale pro nás to tehdy bylo jako objevitelský. Ono vůbec v té době byla objevitelská doba v těch Belích, protože do té doby armáda nelítala tyhle vládní lety, nebo minimálně se lítalo někam ven a vždycky to byl obrovský zážitek a
A pro nás, pro všechny, to byl, každá cesta byla nová, objevitelská. Prostě po každý jsme byli rádi, že jsme se tam dostali v pořádku, že jsme neudělali žádný průšvih, po každý se prostě na hotelu otevřela nějaká sklínka, nějaká lahvinka, protože jsme měli volno, že jo, a prostě jsme jako zapili to, že jsme, ne, že jsme to úplně vylili jak vázy, ale prostě dokázali jsme to tam dotáhnout. Jo, to je prostě pro dnešní lidi absolutně nepředstavitelný, protože dneska už teda to bude jiný, ale ještě před rokem se takhle jako ráno protáhnul a řekl si, co budeme dneska dělat, hele, jedeme si na Island, co, do vodopádu někam se prostě vykoupat do modrý laguny, tak jo. No ale v té době jako ne, že jo. Takže my jsme prostě objevili s tím, jakým úžasný destinace. Protože do té doby vojáci fakt lítali akorát na cvičení do Francie, že jo. Vy když jste doletěli někam do, jak říkáš, do destinace, tak jste tam měli i, když to řeknu takhle, nějaký jako rozchod, že jste třeba byli mimo službu, když to řeknu. Jako není to úplně tak, jak si představíš, že bychom měli úplně rozchod, jo, furt jsme byli na telefonu. A furt zase v té době, jako než by nebyly mobilní telefony, ale tam prostě nefungovaly, že jo, to nebylo, jak dneska máš roaming všude. Takže byl jako jeden služební telefon a ten měl kapitán, takže když jsi měl svolat osádku, tak musela být někde poblíž, takže jsme všichni byli pohromadě, rozhodně žádný rozchod nebyl. Ale když se letělo někam dál, tak samozřejmě ty vládní lety, když byly třeba 2-3 denní, tak tam ta osádka zůstávala. Jo? Někdy třeba jsme tam zůstali i týden, když bylo potřeba, aby jsme tam prostě byli, jak jsme tam byli. Že? Ale divím se, že jednou období bylo na zůstávání na destinacích, jednou ne. No a právě když jsme mohli zůstávat, no, tak jsme si tam vždycky samozřejmě sedli, prošli jsme si to město. To je právě úžasný, že jsme se díky tomu dostali na místa, který by si jako turista nikdy nenavštívil. Že by se rozhodně nepodíval do Rumunska na ti neřeknu jako ty města, ale prostě do míst, kde sice ještě jsou letiště, ale rozhodně bys tam nejel, ani kdybys tam jako projížděl, tak tam prostě nepřibrzíš. A vždycky je někde něco zajímavého, to bylo prostě fantastické místa. Jo. Měl jsem, mám kamaráda, kolegu, co lovil nejvyšší vrcholy států. Jo, samozřejmě, že ne Alpy a podobně, to si našel, on je jako horolezec, potápěč, já nevím co všechno, vládce všech živlů. No ale nejvyšší vrchol Bělorusku. Jo, to je prostě mohylka vysoká asi půl metru a ani taxikáři místní nevědí, že tam jsou. Jo. Zrovna v tom Bělorusku bylo super, že jsme takhle stáli na takovým vršičku asi metr na metr, půl metru vysokým a že toto je samý Balšo a samý nejvyšší prostě kopec. A v dálce taková mohyla velikánská, nahoře se vrtěla radar, ne? Evidentně vyšší, než jsme teďko byli my. A toto je nejvyšší místo v Bělorusku. A přitom jsme koukali na evidentně vyšší. Takže možná to bylo jako asi terénní, že tam na to není postavený. No a to bylo prostě fantastické, že jsme se dostali do míst, kam by se si nikdy nedostal. A to bylo přesně to, proč jsem to chtěl dělat. Jo. Ty jsi před chvilkou zmiňoval letiště. Bylo nějaké letiště pro tebe z pohledu pilota, ještě řeknu, výzvou, co se týče třeba nějakého přiblížení, velikost dráhy? Těch je. Tak každý má z jiného pohledu. Že jo? Řekni omezení, já ti řeknu letiště. Že jo? Zase v tomhle to máme obrovskou výhodu proti linkovým pilotům, no, možná i nevýhodu, záleží na tom, jak to kdo bere. Že my se dostaneme na strašně moc letiště. Takový linkový pilot má, dejme tomu, 20 destinací, který furt točí. No, linkový pilot vlastně lítá na certifikované letiště, kde no, to vlastně relativně je snadný. A když má letět na nějaké letiště, kde ještě nebyl, tak tam letějí dva instruktoři s inspektorem a ještě si hryzají na chty. My jsme málo kdy, když nepočítám ty Brusely a podobně, tak málo kdy jsme letěli někam, kde jsme někdy předtím byli. Jo, vždycky si vymyslela vláda, že chce někam, co je dobře. Jako, měl jsem jí za to rád vždycky. Že jsme letěli někam, kde nikdo nikdy předtím nebyl, takže si nemohl se opřít o žádný zkušenosti. A vždycky to bylo jako objevitelský. Jo, je to takový, jak když přijdeš prostě do nějakého parku, tak ti to může být ukradený, všichni to tam znají, ale ty si to prostě projdeš poprvé a objevíš si to. Neprošla paná cesta. No, jako není to nic, ostatní to zvládli taky. Tak nelítali jsme nikam, kam by nikdo jiný nelítal, ale lítali jsme tam, kde od nás nikdo nikdy nebyl, nebo kde se lítalo blbě. Že? Jenom s Jakem jsem byl 4x asi v Innsbrucku. Mm-hmm. A jestli znáš ten Innsbruck, tak to už jako, když jsme potom chtěli letět s Challengerem, nebo když jsme byli na simulátorech, tak to jako fakt jako už vyšší dívčí a my jsme tam prostě přilítli s Jakem. To tam, dneska už vím, že možná to jako nebylo úplně bezpečné, ale v té době prostě, no ne takhle, a bezpečný to bylo vždycky, ne jako opravdu, bezpečný to bylo vždycky, akorát to teda muselo být jako hrozně velký štěstí, že to tehdy vždycky dobře dopadlo. Jo. Že, ne, že bychom se zabili, to ne, ale že jsme tam mockrát jako přistát vůbec nemuseli a šli bychom někam na zálohu. A vždycky to dopadlo. Ne, že by bylo hezky, ale vždycky ty mraky byly tak, že se to prostě otevřelo tak, jak mělo. Innsbruck, že jo, na to klesání, na ty mist approach, tam jsou prostě tak strašně složitý, že opravdu to jsem se učil naspaměť. Jakože jako jediný letiště, fakt Innsbruck, se snad ještě do teďka bych ti to dal naspaměť, protože tam není čas koukat do nějaký mapy, tam přesně musíš vědět, co máš dělat.
když máš moderní letadlo, tak dáš enter a ono to letí samo, ale u tohohle si prostě přesně musel radiály natáčet, tadyhle natáčet na přístrojích ručičky, kolik tam má být, protože si nalítával opačný kurzy lokalizeru, což na ILSu je vlastně opačný kurz, který usměřuje třeba i někam jinam než ten hlavní, no prostě hrozný, ale dali jsme to. A věřili jsme si, že to dáme, jo. Ale tak to bylo třeba Innsbruck na to přiblížení, na komunikaci, jako nejsem nějaký dobrý v angličtině, tak když jsem měl, asi čtyřikrát jsem byl na JFK s Challengerem teda. A to ti můžu říct, že když jsem jako poprvé tam měl letět, tak jsem šel na YouTube, říkám si, to je legenda, ne? Když jsem kouknul na YouTube, říkám, tak to jsme mrtví, jako to jsou, za dvě hodiny nám nad mořem dojde palivo a prostě spadne, protože tady si nesedneme ani náhodou. Já nevím, si to někdy slyšel na YouTube. Já si to samozřejmě pustím s titulkama, protože jako na poprvé to nedám, že jo? Tak to zkusím třikrát, čtyřikrát, pětkrát, furt to nedám bez titulku, ale už stíhám číst titulky. Jo, ale furt to jako nedává smysl. Je pravda, že letiště jako JFK, které jsou extrémně vytížený, tak někdy využívají i ten styl komunikace, že pilotům vlastně oznamují, co mají dělat a od pilotů nechtějí ani třeba potvrzení a pokud to nedělají, tak ne, to je to normální, jako ale všude ve světě to není JFK. Tak je případně pošlou jenom, ono na menších letištích většinou třeba ne, jako to, Praha. To není zase jako nějak moc výjimečný, Praha samozřejmě neberu, jako, ale není to nic výjimečného, že mluví na několik na jednou. To je v Londýně, to je třeba nejblíž, jo. Teď nevím, jo. Ale ještě před rokem to tak bylo, že to bylo Czech Air Force ten left to heading bla bla bla, British bla bla bla, to a teďko pak je pauza. A on si to nechá potvrdit jenom Czech Air Force bla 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 bla. On to potvrdí, neříkáš, co máš dělat, jenom řekneš volačky. A on zase jede dál a melduje prostě 5-6 letadlům na jednou. A pak zase udělá pauzu a nechá si jenom potvrdit, že všichni přijali, jo. To je jako normální. Ale u toho JFK zrovna tam mě překvapilo. To jsem v té době ještě taky úplně nevěděl. Letíš na takovýhle velký letiště, tak jsi prostě velký kluk, tak jako už musíš mluvit jako velký kluk. Ne, ne vůbec. Prostě tam přilítneš a nerozumíš ničemu. Jako rozumíš, jo, ale není to úplně jako diskotéka, že bys jako hned věděl, co se děje. Ohlásíš se a on jako najednou, jak kdyby hodil jako zpátečku, mluví, jak kdyby tě takhle někdo tisknul takhle jako na displej. Ne? Mluví úplně krásně. No a když začne mluvit na ostatní, tak zase jako nerozumíš ničemu, že jo. Ale jak mluví na tebe, tak on prostě ví, že když na tebe také bude mluvit, tak si to celý strašně prodlouží. Ty řídící, kteří na tom zrovna JFK jsou, tak byli tak strašně jako vstřícní, že my jsme tam nikdy nezaškobrtli. Vůbec, tam bylo prostě super. A tam jsou fakt jako těžký přiblížení. Já tam dvakrát letěl takový vizuální přiblížení jako přes Manhattan a přes ty mrakodrapy. A když jsem tam viděl poprvé, říkám, ty tadyhle jsme přistáli přístrojově od moře, ale tamhle vidím prostě 747 jednu za druhou, jak lítají jako těsně nad barákama. Oni normálně tady lítají vidový přiblížení, jak jsem nalistoval, říkám, a jo, tady normálně vidový přiblížení. A hned další bylo, jako jsme šli tímhle vidovým přiblížením. To bylo super úplně, tam jdeš normálně přímo až popsaný, tři světla tady nad tu budovou, potom točte doleva, najděte tamhle prostě tamhle tu budovu, zase tři světla jsou na vrchu, třeba čtyři světla zelený. A ty tam jsme tam přilítli v noci a opravdu tam prostě vidíš světla. Nesmíš to zkracovat. Tam nevidíš letiště, na který přistáváš. Vůbec nevidíš JFK, ale přilítneš na místo nad moře, kde vidíš ty první světla. Dolítneš na dně a z nich máš vidět další světla. Jako já tam s Challengerem jako se nějak manévruju, ale jak to dělají ty 747, to prostě nechápu. No asi to tam znají, jako to je jasně, jako vědí přesně, jo, no. Že asi to mají možná i nějak předprogramovaný, ale tam jsem byl právě překvapený, jsem si říkal, to tady musíme všichni umřít, protože se nedomluvíme. Ale ten přibrzdil, zaradil prostě srozumitelnou angličtinu, a pak zase odbrzdil a bylo vyřešeno. Tak pro ně je to možná i příjemnější, aby si nekomplikovali vlastní práci, protože proto tam taky neřídí každý, že jo? Přesně, no. Tam řídí lidi, co prostě viděli všechny piloty z celého světa, tak už vidí, jak se k ním mají chovat, že jo? Pro ně je to výhoda přesně mít tam toho pilota přesně a nedělat tam nějakou mezeru, protože přesně, když mu vypadneš ze sekvence, tak on prostě zase má problém, zase tě musí někam znova zařadit takže on tím letím eliminuje to, že by se mu mohlo něco pokazit vlastně v práci. No a třeba tak před měsícem, asi před dvěma jsme byli v Bernu, kde, myslím, že to je Bern ve Švýcarsku, kde je hrozně krátká dráha na nás teda. A ještě se tam cycling, přiblížení zavidu dělá jako nad kopcem a docela vysoko. A samozřejmě problém s tím, že jsme tam přilítli v noci, pršelo, mraky byly nízko. Říkal, to jsou taky jako nervy, vždycky si říkáš, že máš jako ukrutně nízký plat. Jo. Ideální počasí pro přistání a přiblížení. No v Alpách, že jo, mezi kopcema v dešti a mracích. Že jo. No a to jsou takové věci, kdy si říkáš, že opravdu že mi to za to nestojí, no ale pak to dobře dopadne a si říkáš, ale to je dobrý. Hlavně, že to vystoupí z letadla, mrkneš na ty výhledy, řekni si, ale tady to není tak špatný. Víš co, nikdy jsme se nedostali do situace, že jsme si řekli, tak teď jsme měli ukrutný štěstí a vždycky jsme prostě včas odlítli, jo. Ale šlo spíš o to, že
jsme se do těch situací jako nikdy nenechali natlačit. Jo. V tomhle jsme jako super, že v těch bylých je taková atmosféra, že ten velitel funguje jako firewall, že se nestane to, jak se říká někdy jinde i v Polsku, že prostě na tebe někdo tlačí. Jo, to je super, že máme absolutní volnost, když prostě já rozhodnu, že něco neudělám, tak se nikdy nestane, že by na mě někdo křičel, že jsem něco neudělal. Tohle byla taky jedna z častých otázek, když jsem napsal, že přijde dopravní pilot, ale vojenský, tak spojení Smolensku, kde se právě stala nehoda polského vládního letadla. Jestli něco takového se neděje, nebo jestli prostě vůbec jako je reálný, aby se něco takového mohlo stát, tak tím jsi mi asi na to odpověděl. Hele, nemůžu ti říct, že se takového něco stát nemůže, ale můžu ti jako zaručit, že nevím o ničem, že by se takováhle situace vůbec, že bychom se k ní přiblížili. Že by někdo na někoho tlačil, aby jsme šli za limity. V tom Smolensku tam se sešlo jako všechno v letectví, když se něco podělá, tak se sešlo strašně moc věcí současně. Já nemyslím, že o tom něco sníž, už se to taky nepamatuju moc. Ale tam byl jako personální tlak, že někdo kdysi dávno předtím něco odmítl, místo něho potom nastoupil jiný, který se to tím pádem bál odmítnout. Co vím, potom když s těma velitelama si potom potykáš někde, jako po v tom, co už se jako rozejdete jako služebně, tak ti zpětně jako povykládá, jak ukrutný tlaky byly, ale na piloty fakt jako nikdy. To se opravdu podařilo krásně odfiltrovat, že se nedostaneš do žádných, já tam chci, prostě musíte a bude se vyhazovat. Stalo se ti, že jsi třeba musel někam divertovat nebo udělat, jo. Byl nějaký jako třeba problém na palubě, technická závada nebo něco takového a musel si to řešit? No jasně, tak to by bylo jako hodně nepravděpodobné, ale naštěstí zase máme strategii, ale to není jako belská, to je prostě dopravní lítání, že Mist Approach a Diverze není nic jako výjimečného, to je prostě normální součást letu, není to nic, co by se mělo řešit jako abnormalita. U nás to zase takový problém není, že jo? Linkoví piloti někam přivezou 160 lidí a tam čeká 160 lidí, a když těch 160 lidí přivezou jinam, tak mají problém najednou 320 lidí, že jo? Když to my tam máme pár lidí a když je převezeme někam jinam, tak na ně prostě akorát pro ně přijedou auta někam do jiného města, že jo? Takže takový problém to není. Technický problémy do toho, že byly, ale nikdy to nebylo tak, že bychom si říkali, že za chvíli tady umřeme. Ten jak je strašně jednoduchý, tak on v podstatě žádný závady nemá. On občas se stalo, že měl závadu, to už se jako zjistil na zemi, ne já, ale technici, že prostě někde něco vyteklo a bylo jasný, že to jako bude už na letový, ale že by se jako stalo něco přímo za letu, tak to jsem já nezažil. Ten můj kolega zažil jednou jako vysazený motor při výcviku. Dva motory nebo tři motory, že to víš, ne, že ten třetí motor tam byl instalovaný proto, aby kompenzoval ztráty způsobený instalací třetího motoru. Že? Ty mi tady odpovídáš na další divácký dotazy, to si musíme nechat za chvilku. Ne, takže jako tohle z toho bylo super. A vždycky říkám, co chceš porouchat na traverze, že jo? Ta se prostě buď zlomí, nebo drží, tam prostě není, co by se porouchalo na tom jako. Ale tohle ten Challenger, jo, ten má zase naopak, ten měl závod strašně moc za letu, ale nikdy to nebylo, že byl jako nějaký rizikový. Ale prostě se ti jako u každého západního typu rozbliká takhle kontrolka, která vůbec nic neznamená. A ty víš, že jsi skončil. Jako ne, že jsi mrtvej, ale že přistaneš a už dál nepoletíš. A přitom by bez toho úplně v pohodě mohl letět, protože ten systém, který tady je třikrát zdublovaný a jednou ti odešel, tady vůbec instalovaný nebyl. Takže tímhle s tím normálně lítat můžeš a s tímhle s tím se nesmíš vůbec odlepit, protože prostě bezpečnost. Jo. Ale jenom u tohle z toho, když už jsi měl teda za letu závadu, tak už jako si věděl za letu, že je hrozný problém. Když to u tohle z toho si jako ani nesundával jako nohy, víš, jako z opirátka, jenom si takhle odkliknul jeho další závada, vůbec to nebudeme řešit. Jako si musíš to vyřešit, ale nebudeme z toho dělat vědu, protože to je jedna z mnoha dalších závad. Jo. To se mít ten Airbus a všechny tyhle moderní letadla, které mají strašně moc diagnostiky, tak strašně moc trpí na to, že v rámci bezpečnosti jakákoliv závada je téměř hned neletová, zatímco u tohohle žádná závada nemohla nastat, protože Rus neznal MEL, minimum equipment list, že minimum toho, co musí fungovat, tak Rus to neznal, jo? Tam muselo fungovat vždycky 100%. A to má taky něco, tam stačilo, aby jako byla žárovka praskla, už to letadlo jako nesmělo letět, ale na druhou stranu tam nikdy nepraskla žárovka, protože tam byly tak přidimenzovaný, že prostě žárovka nepraskla, tam podle mě jsou původní ještě. Jo, a všechny tyhle ty věci, co jako Rus vlastně neměl MEL, tak věděl, že se prostě nepokazí. No, takže je fakt, že u tohohle z toho jsem měl třeba
kravinu. Jo. To pak vyústilo v můj asi největší havárii, co jsem měl, že jsme prolítávali ukrutnou turbulencí, že to letadlo fakt už jako nešlo řídit. A to už prostě s tím nic neuděláš. Jo. Nahoru nemůžeš, dolů taky nemůžeš, protože řídící. No a najednou nám jako chcípla hydraulika, rozsvítila se nám hydraulika. A my prostě u tohle z toho letadla jsme měli sice dvě hydraulické čerpadla, ale celý napojený na jeden zdroj tekutiny, takže svítí ti hydraulika, protože ti chcíplo čerpadlo, nebo protože ti někde dochází, nebo protože někde utržený, takže je jasný, že jestli je problém, tak za chvíli přijdeš o hydrauliku a přijdeš o podvozek, vysunutí podvozku. No a můžu říct, že jako celá tahle panika, nebo panika, tahle jako krizová situace, která pro normální pilot je, neznamená vůbec nic, vyústila v to, že jsme nakonec pověsili jaká křídlem na plot. Jo, to jsem jako já udělal. Jsem pověsil křídlem na plot. Jo, že, jak se říká, že prostě let končí až jako zastavením letadla, tak tohle jsme všechno přistáli, všechno jsme si oddychli. Moc to nezdá, ale v té době fakt to vypadalo, že opravdu už jako to letadlo se rozpadne za letu. A jediné, co se rozpadlo, bylo to čerpadlo hydraulický. Ale pak jsme přistáli a jak jsme si jako všichni oddychli, tak jsme ztratili pozornost, já hlavně teda. A vyjeli jsme na stojánku, kde byl maršál a ten nás jako naváděl absolutně nestandardně na místo, kde jako bychom neměli vůbec stát, ale neřešíš to, prostě seš rád, že to dobře dopadlo, vyhlásili jsme emergency, takže prostě všichni u nás věděli, všichni na nás takhle čuměli. Že? My jsme byli rádi, že to dobře dopadlo, prostě všechno spadlo, když to dopadne dobře. Ne? Maršáloval, no, co je? No a pravý křídlo vyselo na plotě. Že? Vypadneš jako z jednoho průšvihu, který máš strach, že tě zabije a že fakt, když nemůžeš letadlo řídit, tak je to jako hrozně stresující. A pak už si myslíš, že je všechno v cajku a najednou vysíš na plotě. Jo? Tak to bylo jako takový výborný období. No. Když jsme u toho jaka, tak ono se to nemusí třeba zdát divákům, ale tam je potřeba takzvaně borťák. No, to je palubní technik, ale to je otázka generace toho letadla. Dřív na letadlech lítalo 5 lidí a přestože se vám to zdá jako, že to je navíc ten člověk, tak ve skutečnosti jako je to obrovský úspěch, že to letadlo dokázali řídit jenom 3 lidi. A tam lítali dřív ještě ne na Tučku, na Andulách, že jo, ještě radista a navigátor. Protože prostě... Do dneška Ruslan lítá se 6. No. Dokonce. A tenhle ten borťák měl prostě na starosti tu technickou část a ono to má jako něco do sebe. Fakt musím říct, že jsem si na to hodně zvyknul. Nepotřebuju tam navigátora nebo radistu, to si odkoresponduji a odnaviguju sám, ale ty máš tu navigaci a ty jako pilot máš za úkol, na rozdíl od dnešních typů, to letadlo především udržet ve vzduchu a aby letělo kam chceš, jo. To je strašený práce. Jo. To, jak se říkalo na ty 21, že jsi věnoval 80% tomu, aby to jako letělo rovně. Tak tadyhle to bylo to samé, tadyhle prostě udržet to rovně a tam, kam chceš a vědět, kam letíš, to zabrala pilota většinu jeho práce a ten borťák tam měl prostě na starost techniku. A to bylo super, že já jsem o tom letadle, jako teď už to můžu přiznat, o té technické stránce skoro nic nevěděl. Jako já jsem samozřejmě, když jsem se na to přeškolil, jak jsem znal každý šroubek, že jo. Ale postupně, jak jsem na tom lítal už jako kapitán, tak jsem zjistil, že na to tam mám toho borťáka. Jasně, že bych to měl umět a jasně, že bych měl zastat i práci toho borťáka, ale já už jsem si pak jako přiznal, že na tohle prostě nemám a od toho tam mám. Hele, on znal každou polohu té ručičky, on přesně věděl, co to ukazuje, on přesně věděl, hele chlapi, začínám se nám to tady trošku snižovat. Já bych si toho nikdy nevšiml, že jo, na západním typu si nevšímá žádný hodnot, dokud ti prostě nevstoupí buď do červený, nebo se ti nerozsvítí master caution, ale tadyhle oni prostě měli to letadlo tak v merku, a všechny zvuky měly v merku, všechny generátory, kolik mají co ukazovat, že tady nám to klesá, a tady máme prostě jiný teploty na turbíně, než jsme normálně mívávali. Toho by si prostě jako pilot v životě nevšiml. A to byl jejich chleba. Oni to letadlo neuměli vůbec řídit. Oni nebyli vůbec, jo, jeden to třeba zkusil s tím přistát, jo, ale v momentě by s tím nepřistáli. Ty v tom letadle byli jenom proto, aby obhospodařovali tu technickou část. A oni ani neviděli ven pořádně. Jo. To oni vždycky takhle byli skrčený, už tady takhle měli tu desku. A takhle hrkali těma plynama a prostě všechno dělali, co potřebovali, ty jsi jenom velel, to bylo super. A taky ti na přistání říkali výšky. A to bylo takovej jako hlasovej, podle stresu si poznal, jak se blížíš. Jak rychle klesáš. Jo, protože když ti říkal 10, 8, 6, 4, 2, 1 a jsme tam, buch. Super. A nebo bylo 10, 9, 8 a začalo už takové, tak bylo jasný, že se asi něco dováděli. Jo? Prostě on to tam viděl, on vůbec neviděl ven. Jo, že se nám několikrát, nebo jednou se mi stalo s jedním takovým fakt super klukem, super borťákem, všechno věděl o tom letadle, nadšenec. A my jsme přistáli a on, hele, a kam teďko letíme? Říkám, Dane, my jsme doma. A jo, myslím, že on vůbec nevěděl, kde jsme, protože jeho to vůbec netrápilo. Že jo? Tam oni perfektně znali tu technickou stránku.
a o nějakou navigaci se vůbec nestarali. Samozřejmě, že všichni z těch borťáků se postupně naučili i tu naší práci, takže když jsme my jako vypadli v pozornosti nebo jsme si nějakým způsobem nebyli jistý, tak ti poradili. To je taky úžasná věc ve všech mašinách, lichý počet lidí v osádce. Jo, dva se nikdy nedohodnou, když mají rozdílný názor, ale když je tam třetí, tak i na špatným názoru se dohodnou líp, protože si prostě odhlasují. Byť špatný, ale nejhorší je žádný rozhodnutí, že jo, v letadle. A tenhle ten borťák, kromě toho, že perfektně ovládal tu technickou stránku, ale fakt skvěle, tak ještě pomáhal při rozhodování, když si prostě nebyl jistý. No. Když potřeboval něčí názor, tak prostě byl tam ten uprostřed. A hlavně byl vždycky mnohem zkušenější než my. Jo, my jsme byli mladý ucha, když to oni tam byli jako od začátku, takže oni jako znali všechno, co, jak to dělají. Oni věděli, jak to dělají jiný kapitáni. Jo. To je taky hrozně moc, že víš, jak by se rozhodnul někdo jiný. On ti jako neřekne, hele, já bych to udělal tak. On ti řekne, kluci by to udělali takhle. A když jsi přecházel na Challengera, chyběl ti tam ten borťák? Byla to pro tebe změna, jak začít pracovat třeba s tím letadlem? V tom ne, to jako vůbec. Ten Challenger ti tak strašně moc ubral pilotní práce. Že nakonec si jako přemýšlel, co bys tam jako ještě dělal. Jako představa, že by tam byl ještě borťák, tak už jako nemáš na práci vůbec nic, tak si aspoň občas nastavil nějakou hodnotu. Ale jinak ten Challenger prostě proti tomuhle, proti tomu jaku, tam nemáš co dělat. Tam jako musíš být rychlej, když jako jde o start, o přistání, tak jako musíš něco udělat ve správné sekvenci, nemůžeš nad tím přemýšlet tak dlouho, jak bys si mohl dovolit třeba na jaku. Ale rozhodně není důvod jako tam mít toho borťáka na práci. Jo? Mě by tam chyběl jako člověk, který o tom letadle všechno ví a když se něco začíná sypat, tak ti to řekne dřív, než ten systém vyhodí chybu. Nějaký člověk, co si všimne souvislosti, že tohle se nám rozsvítilo těsně předtím než tohle, ale už dlouho nám tohle kolísalo. To si ty jako pilot nikdy nevšimneš. Ale tyhle borťáci byli schopni, ty tu mašinu znali, to bylo prostě jejich dítě. Takže když už začínala mít problémy, tak oni věděli o těch problémech dřív, než vůbec mašina dala něco vědět. A to mi na tom Challengeru jako chybí. Ta jejich práce, ta znalost té techniky, že u tohohle z toho, když byl nějaký problém, tak já jako pilot jsem, jako řekl, máme tenhle ten problém technikům na zemi, ale borťák jim k tomu dal všechny další informace. A technici už nepotřebovali nic víc vědět, protože borťák jim řekl všechno. Když máme tady na Challengeru problém, tak já musím furt přemýšlet, jaký mají souvislosti, pak přistanu a technici se mě zeptají, jaká byla hodnota tady toho. A říkám, tak to já nevím, že? Tak to se musíme kouknout příště. Řekneš jim to příště a oni řeknou, a co tohle? Tak to já nevím prostě, že jo. Jo, ale ty borťáci, ty to měli všechno, ty prostě žili s tou mašinou, to bylo jejich dítě a znali to. Takže tohle z toho mi jako chybí. Ty jsi měl tu čest i přeletět s tím jakým do Kunovic, kde to letadlo bude v muzeu. Když jsi vlastně přistával, tak já jsem viděl na záběru toho přistání, že ty tam pracuješ s tím letadlem z mýho pohledu extrémně oproti moderním letadlům. Že když jsi přistával, tak to vypadalo jako, že jsi na nějakým šlapacím stroji, skoro na nějakým rotopedu. Jo. Co tohle je? No mě právě mrzí, že jsme se nepotkali dřív, že bys nám dal kameru, když bych sem věděl, že bude někde nějaký větrní přistání, tak bych ti to natočil. Tam to je jako když někam běžíš. Jo. To se nedá popsat, prostě musíš to řídit a musíš dokázat, aby to letadlo letělo rovně. A to nemůžeš udělat tam, že tam jako šlápneš nějakou výchylku, počkáš, co se stane, protože to prostě furt do toho šlápeš, furt něco opravuješ. Tohle letadlo se muselo pořád opravovat. Tam si chviličku zaváhal a byl si z dráhy venku. A ještě jsem viděl při tom přistání s tím jakém, že to přistání probíhá, takže ty si sedneš zadním podvozkem a snaží se to letadlo držet co nejdýl na těch zadních. Jakože, tohle letadlo totiž kromě tisíce jiných věcí, vymožeností moderních letadel, tak nemá žádný ovládání vztlaku, kromě klapek. A ty nemáš šanci, normální letadla, když přistaneš, tak se vysunou spoilery, interceptory a nevím co všechno a to letadlo prostě přimáčkne k zemi. To letadlo ne, tohle se prostě nepřimáčkne k zemi, to pořád chce letět, dokud tomu neklesne rychlost. No a rychlost tomu klesne, až když to odporem zbrzdí. Že? Protože když přistaneš, tak pořád máš ještě dost energie na to, aby to letělo. Že? Když zatáhnu, tak to znova odstartuje. Jenomže nemůžu začít brzdit, protože to letadlo ještě furt nesedí na zemi, to furt jako letí. I když těsně jako jede kolečkama po zemi, ale nemá vůbec žádnou sílu. Takže když teď začnu brzdit, tak to nezačne zpomalovat, protože se hned zaplukou brzdy. Tak jak začneš brzdit? Jediná šance, jak začít brzdit, je prostě co největší odpor aerodynamický. Jenomže zase to nesmíš přehnat, aby ti to znova neodstartovalo. To takový jako neustále vyvažuješ to, jak,
jak co nejvíc brzdit a přitom ještě neodstartovat. No, samozřejmě, čím pomalejší jedeš, tím víc to můžeš natáhnout, tím víc ti to brzdí. A jakmile už prostě začínáš cítit, že ti to, že už to neudržíš natažený, tak položíš přiďák a můžeš začít brzdit. Já jsem právě viděl, že tam máš přesně ten extrémní pohyb, kdy to držíš takhle u sebe a pak strašně rychle to popneš dopředu. No jasně, to nejdřív nechám spadnout. Já to přitáhnu, vlastně já udělám tenhle pohyb, ale ve skutečnosti čumák jde dolů. Kdybych to neudělal, tak ten čumák spadne rychleji. Takže já to přesně jak vidím, že padá čumák, tak přitahuju tak, aby to dopadlo co nejmenší rychlosti. A když mám jistotu, že čumák je na zemi, tak zase naopak to musím zatlačit, aby zbytky vztlaku na vejškovce mi přitlačili ten čumák, protože v tu chvíli už přestává řídit směrovka. A letadlo strašně moc i bez větří, prostě chce opustit dráhu. Já nevím, co jí tam tahne, ale prostě tu mašinu vždycky si prostě, kdybys neřídil, tak bys ji našel zaručeně někde v trávě. A ty musíš něčím řídit, tak při té vyšší rychlosti to řídíš směrovkou. Při nižší rychlosti už potom ta směrovka není účinná a začíná být účinný přiďák. Jenomže tím, že pořád to letadlo jako chce letět, tak jako plandá ve vzduchu, že jo? Takže ty musíš ten přiďák naopak hrozně přitlačit a dát mu nějakou energii, aby se jako chytil, protože jinak ti normálně klouže to letadlo a vůbec nikam. Směrovka už nefunguje a přiďák taky nefunguje v tu chvíli, taky debilní období, no. U těch všech dalších letadel si prostě přitlačíš letadlo na zem a v tu chvíli ti řídí přiďák a v tu chvíli ti fungují brzdy. U tohohle letadla prostě nefungují brzdy, nebo oni fungují, ale nemají se o co opřít, protože letadlo furt plachtí a přiďáky neřídí, protože pořád tak jako plandá nad zemí, no. Já teďko ještě se vrátím k těm Kunovicům. Ty, když jsi tam dojel s tím letadlem na stojánku, vy jste tam taky dostali slavobránu, no. A vy jste tam měli takový poslední vypínání a mně to přišlo jako takový jako krásný moment, kde vlastně vy jste si to i do určitý míry jako užili, mi to přišlo jako takový to naposledy. No to ti spíš přišlo jako... Asi je to něco, co bys tam asi vidět chtěl. Jako... Nebo užili. Že taková jako nostalgie, něco, co... No nebylo to nic příjemného. Nebylo to. Ne, bylo to spíš takový povzdechnutí. Jako, já jsem to video viděl, že jo, a ty tam možná vidíš jako nějakou nostalgii a nějaký konec celé jedné éry. No. A nejen tohle z toho letadla, ale prostě konec téhle malé vládní dopravy, který se prostě ukrutně blíží. V tuhle chvíli je tam u tebe možnost nějakého dalšího progresu, kromě toho Challengera, kam by ses mohl posunout? No tak jako plán je, že budu lítat na Airbusu, protože doteďka se řeklo, že dvě letadla jsou ještě jako akceptovatelné, ale tři letadla už ne, takže dokud lítám na Challengeru, tak nemůžu lítat na Airbusu. Teďko by se prostě jsem se měl přeškolit na Airbus, ale to jsou takový plány, no kdo ví, jak to bude. Kdyby ta možnost byla, ty by si do toho šel? No určitě bych do toho šel, určitě. Mě jako hrozně baví tahle práce, to si prostě nedovedeš představit. V celé armádě, když to vezmu fakt, v celé armádě, tak když se staneš kapitánem u vládní letky, tak podle mě pak už neexistuje místo, který by to mohlo přebít. Neexistuje hodnost, která by to mohla přebít. Já prostě nevěřím tomu, že kdybych dostal jakoukoliv hodnost prostě generála, tak prostě zůstanu dál jako kapitán u vládní letky. Jo. To prostě neexistuje lepší práce v armádě. Já ti rozumím, já když se můžu jít podívat na blbý letadla, jak přistávají někde za plotem, tak prostě jdu, byť jako sem bych mohl jít někam dál dělat v televizi producenta, tak já jako prostě přesně bych stejně šel se podívat za ten plot, abych cítil vlastně to, co mě baví. Ale no. Tohle to ti neuvěří nikdo, kdo to jako nezažil. No. Jo, takže to jsme na tom podobně. Když máš něco, kam můžeš jít, tak se snažíš a snažíš se tam dostat. Ale když už jako nemáš kam jít a oni řeknou, pojď tomu šéfovat všemu, nechci. Rozumím, no. Jako pro mě fakt v armádě teďko není, ale to jenom kvůli tomu, že jsem to zažil. Samozřejmě pokud bych to nikdy nezažil, tak asi mám jako ambice chodit do misí, asi mám ambice prostě někde jako lítat jako instruktor v CLVčku a učit mladý kluky. Ale když zažiješ tohle, tak u vládní letky, tak už nechceš dělat nic jiného. Dokonce života kapitán u vládní letky, prostě práce snů. No. Já si myslím, že tohle je moc pěkná tečka za první, druhou, možná třetí částí a my se ještě vrhneme na divácké dotazy. První je tady Petr Martínek. Bylo by možné, aby se pan major vyjádřil k rozšířenému hanlivému pořekadlu, že třetí motor na Jaku 40 je použit z důvodu eliminace jeho vlastního odporu, čili i k otázce spotřeby paliva obecně? No tak říkalo se to a myslím si, že na tom fakt něco bude. Jako úplně přesně energeticky to asi nějaký přínos mělo, ale myslím si, že to víc žralo, než to jako urychlilo. Mám dokonce pocit, že existovaly verze jenom se dvěma motorama, ale nejsem si úplně jistý, jako jenom takových na zkoušku a podobně. Ale s tou spotřebou to asi tak hrozný nebylo. Ono to žalalo tunu na hodinu. Mělo to tak jako úsměvný
v souvislosti, že to bylo jiný letadlo, který čím díl letělo, tím víc žralo. Jo. Všichni ostatní to mají obráceně. Právě. Tak tohle to první hodinu sežralo nějakých 900 kilo, pak to sežralo druhou hodinu až kolem tuny a třetí hodinu to sežralo asi 1200 kilo a to bylo jako hrozně těžký s tím počítat. Ale ono to samozřejmě žralo méně ve skutečnosti, akorát tam byly by cejchované palivoměry. Takže celou dobu si říkal, jako, že v pohodě doletíme. No a pak najednou to začalo žrát, že si říkal, každých prostě 10 minut říkal, prostě to nemůžeme nikdy v životě doletět, že jo? Takže to bylo takový, že to jako žralo sice tunu na tyhle ty poměry, na to, jak rychle to letí, to je hodně, ale zase je to 40 let starý letadlo. Jo? Takže ten třetí motor tam byl? Ten třetí motor tam byl podle mě jenom kvůli těžiště. Jsem přesvědčený, že aby to bylo hezčí. Hele, mám několikrát vyzkoušený i ten vašíček, jak jsem ti říkal, jak mě nechával vždycky úplně do krajnosti. Tak jsme takhle jako letěli po zemi, to jsme občas lítávali, lety fakt suprový, že jsi letěl po zemi a letěli jsme proti pradědu, nebo snad proti dlouhým stráním, ale vím, že to bylo někde v Jeseníkách. A jsem říkal, ale tohle nemůžeme v životě přestoupat, ne, co tady zabijem. A pořád jsem se jako plašil a on a sleduje, a ještě vypnul jeden motor a nic, jako tomu se nestalo vůbec nic tomu letadlu, jo. Prostě to letělo furt stejně. Takže dá se s tím letět i na dva motory? No a stoupat úplně v pohodě. Úplně v pohodě. Hele, já jsem dlouho se toho bál, protože jsem byl přesvědčený, že to letadlo opravdu má strašně slabý výkon a že už v dnešním světě nemá co dělat a takovýhle. Tak jsem si pak jednou udělal takový pokus, že jsme fakt zkusili odstartovat, jestli sedějí ty ruský hodnoty, protože jsme měli podezření, že u 40 let starých letadel už ty ruský hodnoty z příručky nebudou platit. Tak jsem si řekl, hele, všechno platí, nechali jsme si vyčistit vzdušný prostor v odbě, že jsme měli opravdu povoleno stoupat tak, jak jsme potřebovali a hned po startu jsem si jakože vypnul, jenom jsem stáhnul na holuběch jeden motor a udělal jsem ten odlet tak, jak řekl Rus, že to máme dělat. Tohle to mělo, to letělo líp, to stoupalo líp než na ty tři motory, protože my jsme prostě, jak říkali ty borťáci naši, kluci, vy neumíte stoupat, to je ten důvod. Proto to letí blbě. Když jsme letěli tak, jak to ten Rus chtěl, což teda jako bylo hrozně nepříjemný, prostě měl si pocit, že se musíš sesypat to letadlo, tak to stoupalo 10 metrů za sekundu na dva motory. A jsi říkal, to prostě není možný, to musí spadnout. A ono to drželo na rychlosti 260 km za hodinu, což bylo těsně nad pádovkou. Ono se to sesypalo 210 km, ale ty jsi měl letět třeba 220, jo. Prostě 10 km nad pádovou rychlostí, ale jako skutečně pádovou, ne 1,3 násobek, blablabla, prostě opravdu nad pádovku. Ale on se předpokládalo, že když do toho ten Rus sedne, ten myslím skutečný Rus, tak už něco umí, jo. Takže do toho s ním taky nelítali nějaký mladý ucha. Takže opravdu tam se předpokládalo, že když řekneme pilotovi, aby držel 10 km nad pádovkou, tak on to fakt udrží, že prostě nemá volšový ruce. No a ono to pak prostě letělo. A letělo to líp, než jsme lítali my na tři motory. Stačilo jenom dodržovat příručku. Takže na tom asi něco bude na té otázce, na tom třetím motoru. Posuneme se dál. No ale pozor, to ještě, ono to, když si vypnul ten třetí motor, tak ono to stejně žralo pořád stejně. Jo, to nemělo o třetinu nižší spotřebu. Prostě ten motor, ať tam byl nebo nebyl, tak to je letělo... opravdu nějaká designovka mi přijde. Je to vypadá. Pro pocit, sedí tam rozsvítí budíky, jakože to funguje. By to vypadalo prostě blbě západňácky, hrozně by to vypadalo. Navíc takhle to vypadá, že máme rezervu. No taky ty tři motory se tam nedávaly kvůli tehdy v té době. Kvůli ekonomice do letu a podobně, ale kvůli bezpečnosti. Protože když máš tři motory a jeden ti vysadí, tak máš pořád ještě dva motory, a to je furt dobrý. Jo, když to z dvoumotorového se stává jednomotorový letadlo, a to má jenom kruček bezmotorovýmu, že jo? Takže opravdu to dávali kvůli bezpečnosti, ty tři motory. Je to tak, proto letadla, které se dříve používaly na zaoceánské lety, měly více než dva motory. No tohle jako byla spíš otázka bezpečnosti. Jako žádný velký výkon to nemělo a jeho vypnutí nebo používání taky nemělo nějak moc vliv na letové vlastnosti. Dobrá, další otázka. My jsme odpověděli pravděpodobně, ale jenom připomenu, protože jsem slíbil, že ji řeknu. Robert Rice se ptá, hezký den, Rosťo, zajímalo by mě, zda VIP cestující někdy na vojenské dopravní piloty vyvíjejí tlak. Například někam doletět i přes nevhodné meteopodmínky a podobně. Případně jak takovému tlaku čili. Tak my jsme tady už zmínili, že tohle jde mimo. Já nemůžu jako odpovídat za základnu, nemůžu odpovídat za všechny, ale můžu odpovídat za sebe a nikdy. Jako ne, že málo kdy nebo někdy, nikdy. Určitě případně víc jsme o tom mluvili v průběhu podcastu, tak dá se nalazit. Ale znova říkám, strašně moc udělá ta osoba velitele. Jo, že to je prostě firewall, který to nepustil dál. Jo, zpětně jsme samozřejmě zjistili, že jako něco chtěli, něco nutně potřebujeme, ale ten velitel to prostě dál nepustil a na nás to jako na řadový piloty to prostě nikdy ten tlak nedopadl.
Dan Matoušek se ptá, jaký je volný čas pro pilota dopravního letadla a kde ho mají nejvíce? Tím je myšleno tady v závorce jako dopravní, tady myšleno jako dopravní piloti, vrtulníkáři nebo stíhači, jestli se to nějak jako dá porovnat. Jako volný čas, jako asi když volný nelítáš? Čas, asi když protože když nejčastější otázka na mě vždycky je, a co dělají piloti, když nelítají? Tak jako, jestli myslíš o volný čas, jako jak to tráví piloti, asi, tak to je samozřejmě indy-vindy, že jo? Pravděpodobně je myšleno asi, jestli má víc volného času dopravní pilot, vrtulníkář nebo stíhač. Jo takhle, no tak mnohem, nejvíc volného času má stíhač. To sice si tady určitě směl stíhače, co se mohl na to zeptat, ale ten má rozhodně nejvíc času, protože co se týká pracovní doby, tak vyhrál jackpot v armádě. V armádě to nejlepší, co můžeš mít, je 24 služba, protože se 24, už jednou je do té práce jedeš, že jo. Ty chodíš do práce pěšky, ale my, co jezdíme do práce hodinu a půl, tak prostě strávíš 3 hodiny na cestě a už do té práce jedeš a když už v ní seš, tak seš v ní co nejdýl. Že jo? A potom máš volno. Takže stíhací piloti tím, že mají hotovosti, tak vyhráli jackpot tím, že mají podle mě jako nejvíc času. Oni mají furt přes času, protože jich málo a tak dále, oni by asi se mnou polemizovali. A my toho času máme podle mě jako úplně ze všech nejmín. Vrtulníkáři, pokud jsou třeba kluci ze záchranky, tak ty mají plánované služby, takže pokud mají službu, tak jsou prostě ve službě a pokud službu nemají, tak jsou doma. Když jsme byli u těch stíhačů, oni mají hotovost non-stop. Máte něco takového, že máme, máte no, posádku na, jo, na telefonu? Jo, máme dvě ve Kberích, dvě osádky, jeden je na Airbus. Jedna osádka je na Airbus na cokoliv si vzpomene, buď vláda, nebo medevaky. Kdo si zavolá do 2 hodin, jsou kluci připravení. A druhá je na 410 a ta se drží na IKEM. To je výborná věc, když jsem to ještě držívával, tak to prostě nemělo chybu. To se docela často dostal, většinou se teda letí na Slovensko, transplantační lety. Že se převáží... V podstatě pro játra do Košic. Rozumím. A ještě je tady podotázka. Máte lety i třeba na Štědrý den či Silvestr? No jako úplně ne. Nebo nějaké svátky? Ne, že by se to nikdy nestalo, ale není to jako pravidlem. Když se bavíme o dopravní základně, já samozřejmě nemůžu mluvit za stíhači, podobně, ty tam asi mají nějak jinak. Ale musíš to brát, kdo jsou naši zákazníci, nebo zákazníci, kdo si nás najímá, že jo? Tak to jsou lidi, kteří chtějí být na Vánoce taky doma. A jediný lety, které se v tyhle svátky dělají, tak jsou lety do misí, což většinou, myslím, že letos tam zrovna nic není, ale často se prostě na mise letělo jim popřát k Vánocům, takže vždycky se nějaký generál nebo ministr obrany nebo něco takový sebral a prostě letěli jim popřát. Takže to takovýhle let byl, ale jako, že by se lítalo na Vánoce, to se prostě nestalo. Matt D. se ptá, jaký je život pilotů a techniků na základně ve Kbelích? Tak o pilotech teďko si no, ale máte krásný, jako, co tě mám na to říkat, jinak bych tam nebyl, že jo? A co se týče techniků, jste no, tam jako jedna parta? Vždycky pod jednou letkou jsou piloti i technici, kteří se o ty letadla starají. Je to trošku oddělený, není to jako u Ameriky, že by prostě pilot znal pomalu všechny jména dětí. Jako potkáváme se před letem a známe se spíš jako kamarádsky, ale že bychom se jako úplně potkávali, to zase koné. Jsou to dvě oddělené party, které o sobě hodně vědí, ale moc společného nemáme. Ne, že by takhle, nechci, aby to vyznělo, jako že se vůbec neznáme. Jo, ale piloti mají samozřejmě jako užší vazby na sebe, než technici mezi sebou. Jasně. Šárka Hošková se ptá, otázka na pana majora. Jak máte plánovanou službu? Jestli víte, kdy cca budete mít volno a kdy na jaké lety půjdete? No ale když to neberu poslední rok, který je fakt výjimečný a strašně divný, tak ty předchozí roky to byla jediná malá nevýhoda téhle práce, že když jsi to věděl dobře, tak jsi to věděl týden dopředu, co se bude dít. A když jsi to věděl tak nějak průměrně, tak jako těch pár dnů, ale často ti do toho ještě ze dne na den něco skočí. To se může zeptat našich manželek, kdy jsme naposledy někde jako byli na dovče naplánovaný a kdy ti posaď neodvolali, takže... Ale říkám, to je roky zpátky. Poslední rok je jiný, divný. Ale jinak týden dopředu jsme schopní si jakž takž něco naplánovat. Něco plánovat půl rok dopředu, to prostě vůbec nepřipadá v úvahu. Jo, moje žena takhle odletěla sama do Londýna, když prostě jsem si naplánoval let, že opravdu se nemůže stát, protože opravdu tam bylo, že se jedna osádka vrací, druhá prostě odletí, takže se nemůže stát, že by ten den něco jedno letadlo bylo vyřazené, takže bylo jasný, že nepoletíme. A stejně to vyšlo tak, že jsme prostě museli odletět do Koreje a žena letěla sama do Londýna, co jsme si jednou zkusili zaplatit takhle dovču.
dlouho dopředu, jinak opravdu se lítá na takový ty loukosty ze dne na den. Pravda, kdyby si chtěl letět letos do Londýna, tak by ti to taky nevyšlo, protože by tě tam ani nepustili. No, no prostě je to... Hele, letošek smázneme, letošek prostě vůbec 2020 nebere. Se nestál. Já mám největší strach, že se to nevrátí do normálu, ale to už to prostě, je nás víc, to je nás to je na jiná, jinou diskuzi. No. Pavel Rychnovský se ptá, koho nejslavnějšího jste na palubě Jak 40 vezl? Tak záleží na tom, jak definuji slávu, ale když to beru, tak vlastně celou vládu, včetně prezidentů, všechno. Ale je to teda tak, že všichni využívali ty letadla? Všichni, no. Jasně. A akorát jediný kos jsme nikdy na Jaku 40, na Challengerovali na Jaku 40, nikdy nevezli, tak je současný předseda vlády, ale jinak všichni tím letěli. Jasně, já se tady ještě doptám, máte třeba nějakou speciální volačku, když letíte? Jo, jo, máme, přímo podle toho můžeš i poznat, koho vezeme, ale... Některý si dovtípíš sám, některý by asi byli míň intuitivní, ale říkat je nebudu na to. Ale samozřejmě podle volačky se dá poznat, kde je na palubě. Tady máme, Martin Čejka se ptá, dobrý den, chci se zeptat, jak se liší možnost nosit brýle u pilota klasického dopravního letadla a vojenského pilota? Myslím, že vůbec nějak. Máme stejný doktory a stejný parametry, ale bavíme se o dopravním letadle. A ještě problém, a to já potom jako nevím nic, je, kdy tě jako vezmou a kdy už potom to akceptujou, jenom jako, že seš pilot a že tě ještě pustí dál. Jo, teď nevím, jestli jsou to 4 dioptrie nebo 1 dioptrie, nevím. Ale myslím si, že jsou mnohem přísnější na to vůbec zahájit výcvik a pokračovat výcvik. Ale nemyslím si, že tam je rozdíl. Daniel 1278. Byl velký rozdíl mezi létáním výcvikových misí a transportem prezidentů? No, je to obrovský rozdíl. Já to předpokládám, že tím myslí všeobecně vládní lety a výcvikový, no, to je obrovský rozdíl. A máte tam nějaký rozdíl, je tam třeba nějaký protokol? No, to když, taky. Když taky. Vezeš nějakou, řeknu. Je tam protokol, já ho moc neovládám, ale je fakt, že jsme na tohle to vždycky ve Kbelích měli někoho, kdo nás trošku zaškolil. Jo. Ono to není tak, že bys to musel ovládat úplně perfektně. Jsou to takový detaily, jak koho oslovuje, že prostě někdo se osloví eminence a někdo se nemůže oslovovat pane a tak dále, ale to jsou takový detaily, který se vždycky projedeš ještě těsně před letem. Jo. Máme tam nástěnku, kde si koukneš, protože nikdo nesleduje až tak politický debaty, takže já, když mám letět s ministrem, teď střelím ani nevím jakým, jestli existuje ministerstvo pro místní rozvoj, ani nevím, ale právě jsem dlouho neslyšel, proto to říkám, tak já nevím, jak vypadá, že tak jdu a kouknu se, jak vypadá, co to je za člověka a jestli bych mu měl projevovat nějaký speciální tituly nebo tak, ale to je tak všechno, co asi člověk udělá. Ale samozřejmě protokol nějaký existuje. Nejvíc ho mají letušky, teda ty jsou jako na tohle školený docela dobře, přesně co a jak, kde, komu první a tak dále, to se samozřejmě dodržuje. A oni na to mají přímo i školení vždycky. A v tom Challengeru a v tom Jaku, kolik tam je palubního personálu? Co s váma? Jeden jako minimum, než by to bylo povinný, teoreticky můžeš bez letušky, ale jeden tam je, aby to mělo nějakou důstojnost. Samozřejmě pro výcvik, nebo když je tam víc lidí, tak se tam hodí třeba dva, když potřebuješ jako fakt stíhat. Když jsou krátké lety, kde prostě budeš vědět, že budou chtít večeři, ale budou chtít přijít do Berlína, tak to prostě musíš stihnout. Tak neříkám, že to jako je často, ale někdy se to prostě hodí ve dvou. Mm-hmm. Pavel Peterka, další otázka. Chtěl bych se zeptat, zdali jste někdy přistával i na nějakém nestandardním místě než regulérní letiště? Asi. Ne, jako mimo letiště nikdy, protože tohle umí přistávat na pasece, že jo, to je uspůsobený na nespevněných plochách, ale nikdy. Nikdy nebylo potřeba? No ne, nikdy nebylo potřeba. Jako některé letiště byly hodně nestandardní, ale pořád to byly letiště, jo? Takový ty dráhy, kdy už nevíš, jestli to je ještě štěrk, nebo už to je hlína, ale pořád to jde. Ale to se bavíme třeba o Rusku, jo? Tam to jsou prostě místa, kde opravdu nevíš, co to je. Jo? Teď jsme třeba přistávali v Mali, letiště se jmenovalo Duck, KS. A to teda jako bylo hodně nestandardní. Jo, to tam, kdysi nevím, kdo to tam vybudoval a od té doby se na to nešáhlo. A tam zrovna probíhalo, to bylo vtipný, tam probíhalo grass cutting in progress. A to spočívalo v tom, že prostě dva tam měli tak jako něco jako srp a prostě jako trhali trávu, aby se aspoň dal jako projít. Tak to bylo asi tak jako hodně nestandardní. No. Svítilo tam polovina světel a i tak to bylo jako zajímavý, ale to je tak asi jako maximum. To jsou prostě taky ty zanedbané letiště. Mm-hmm.
Mám tady další, merci. A to bude možná trošku otázka spíš z minulosti. Nevím, jestli něco podobného se děje ještě dnes. Při příletu nebo odletu vládního speciálu ze starého letiště v Ruzini byl vždy zastaven provoz na letišti pro obyčejné pasažéry. Po střeše běhali vojáci, v řídící věži RLP byl také speciální dohled na zaměstnance. Je to tak stále nebo dnes odlétají vládní letadla pouze z Kbel? Zažil jsi někdy takové jako manévry, že to byl tak rizikový let, jakože to je, to je jedna z těch otázek, kdybychom se tomu jako rádi vyhli. Ale ne, to, když to stávám tady na Prahu, tak já jako vím situaci, kde vlastně tady byla zvýšená ostraha, když přiletěl čínský prezident a americký prezident. Je to pořád. Tohle se jako ví, že ta bezpečnost je zvýšená. Je, no. Ale vy převážně vládní činitele vozíte z Kbel. No. Ale takže to neznamená, že se tyhle věci nedějou. Jako, ta bezpečnost je zvýšená pořád. Samozřejmě ti nemůžu říct jak. A někdy to je jako až hodně obtěžující. Někdy dokonce paradoxně nastává situace, kdy musíš mít zvýšenou bezpečnost pro ty, kteří odlítají a pro ty, kteří přilítají. Že? A ty nařízení jdou někdo i dokonce i proti sobě, protože už se nám stalo, že, a to se stalo přímo mně, že jeden se vracel a druhý chtěl odlítat. A teď navzájem ty nařízení si vylučovaly, že by něco mohlo přistát, ale zase, že by mohlo něco odstartovat. A teď máš problém, že jo? Ale jsou pořád tyhle ty restrikce. No to není tak, že by na řídícího mířil někdo z pistolí, ale jsou tam prostě vojáci. Ale existují nějaký perimetry a tam jsou prostě zabezpečení a pořád to je. No. Jasně. Mám tady, teďko bude otázka od mojí Hřiny, to je moje přítelkyně, která je taky nadšenkyně. Ona mi připravila pár otázek, tak já musím položit. V čem létáte? Máte nějakou pracovní a sváteční uniformu? No v podstatě jo. Když se letí ministerský let, nebo ministerský vládní let, tak samozřejmě letíme v uniformě takový tý modrý vojenský. Nemáme žádnou speciální leteckou, ale máme prostě tu modrou, normální modrou vojenskou uniformu od letectva. No a když letíme nějaký vojenský let, anebo let, který by měl jít do oblasti, řekněme, tý krizový, tak i kdyby tam měla být vláda, tak se prostě oblíkneme do těch kombinéz, kde přeci jenom se líp schová to, že máš pásek s pistolí a s nábojema a že máš kanady na sobě, že jo, je to nehořlavý, když už na to přijde a takovýhle. No. Ale jako jo, máme jako dva druhy, s čím se lítá, no. Takový ty bojový, nebo ne bojový, ale ty krizový lety nebo lety s vojákama se dělají v kombinéze, co jsi nás viděl v tom, v těch kůnovicích předpokládám, nebo i ve kbelích nás to viděl v tom zeleným. A s vládou se lítá normálně v modrých uniformách vojenských. A je něco pro tebe pohodlnější? No, tak pro mě je pohodlnější ta zelená. Ale zase tou modrou, jako když procházíš potom těma velkýma terminálama, tak je to takový důstojnější. Jasně, ono to funguje do dneška, no. Když posádka prochází terminálem, tak do dneška se lidi otáčí za posádku. Tak je to jako takový důstojnější, holky, když tam prostě nakvačí, tak oni fakt vypadají krásně, že sluším, to všichni za ně se otáčí. To si musím pozvat příště. jo, to si pozvím. No. To mi tady musíš nechat nějaký kontakty pak. Mám tady ještě další od Jiřiny. Létá u vás na základně nějaká pilotka? Jo, máme asi nejkrásnější pilotku v letectvu. A doufám, teď bojujeme zrovna, aby u nás zůstala Pavlína. A musím říct, že jako bez toho, že by byla nějak protlačována, tak prostě je jedna z jako nejšikovnějších pilotů, co tam máme. A na čem letá? Na Airbusu. Na Airbusu. No. Jo, není to nějak, že by člověk jako jí potřeboval se nějak vlichucovat, nebo jí musel nějak v rámci nějakých kvót nebo něco takového držet. Opravdu i v konkurenci těch kluků je prostě jedna z nejšikovnějších. Poslední od Jiřiny a pak už nám dá snad taky pokoj. On jich napsala 6, tak si řeknu, že 3 jsou akorát. Jiřině odpovíme. Existuje ve Kbelích něco jako odbavení, například check-in? No jasně, bez toho by to nešlo. Je to trošku jako palčivá otázka, zase je to taky něco, čím bychom se mohli vyhnout, ale jestli chceš dneska lítat do světa na letiště, kde tohle to probíhá, tak samozřejmě nemůžeš odletět jak někde z nějakého pole, že jo. Takže ty letiště, kam my přilítáváme, potřebují mít jistotu, že u nás dodržujeme nějaké bezpečnostní standardy. Takže se jako neděje to, že by jen tak někdo nastoupil. Samozřejmě jsou tam jisté třenice v tom, že někteří cestující mají pocit, že jako by tímhle nemuseli procházet.
paradoxně čím nižší funkce, tak tím víc trvá na tom, že přece on procházet nebude. Jo. Ale jinak všichni ty, řekněme, výš postavený, jako s tím nemají vůbec problém a odbavují se jako téměř v podstatě jako normální cestující. Ale není to jako, že bys měl nějaký čeky, nadávali si tam kufry. Jo. To prostě přijedeš, prostě odevzdáš kufry a oni ti ho někdo naloží. A není to tak, že by tam zajížděl někam do země pás, to ne. Jasně, rozumím. Posledních pár otázek máme tady z Instagramu, tak já nějaký vylovím, těch taky přišlo spousta. Je mezi vojáky menší zájem o službu u dopravního letectva oproti bojovým útvarům? Jako oproti lítání na stíhačkách? No, určitě. Jako těch, kteří chtějí dopravce, jako minimum. Mm-hmm. Většina dopraváků jsou bývalí stíhači, nebo ty, kteří se nedostali ke stíhačům. Těch opravdu poctivých, kteří od začátku chtěli být, minimum. Pepa Dvořák 7 se ptá, jak jsou zařízená vojenská letiště? Jsou moderní, myšleno asi v rámci nějakého zázemí, případně nějaký navigační věci? Jsou, řekl bych, tak jako středně, takový zlatý střed. Jo, třeba když si vezmeš Pardubice, který nevím úplně, jestli je vojenský nebo civilní, tak má třeba nejlepší, současně době nejlepší vybavení vůbec v republice. Ale to jenom, když na tím přemýšlím, aby mě někdo nechyt za slovo. Pardubice, ne že mají nejlepší vybavení, nejlepší má samozřejmě Ruzín 3, Bčko myslím. Ale jako myslím kategorii, ale Pardubice mají jako nejmodernější, že mají to LPV, což kdo zná, tak ví, LPV až do 200 feetů. To znamená, že můžeš jít do minim jako na kategorii 1, do ILSu, jenom na GPSku, což je pro mě už vůbec jako nepředstavitelný, že prostě se spolehnu na to, že při té ukrutné rychlosti, co mě samozřejmě takhle zabije, se spolehnu na GPSku a ona mě dovede prostě do toho místa i vejškově. Jo, směrově to je jasný, to dáš, ale výškově, že ta GPSka tam dovede 200 feetů, to znamená do 60 metrů. To je pro mě nepochopitelný, ale funguje to. A to má jako, myslím, jako jediný letiště certifikovaný v Čechách. Ostatní mají tak 250 feetů. Když mluvíš o té GPSce, zažil jsi jaká bez té modernizace, bez toho navigačního systému? Jo. A byl to velký rozdíl? No, byly tam větší limity na to, kam a kdy jsi mohl letět? Spíš jsme si sami zvýšili ty limity, protože jsme neuměli pořádně číst. Ono se to nezdá, ale ty příručky jsou všechny v ruštině. A teď nevím úplně, jestli víš, nebo jestli mám vysvětlovat rozdíl mezi RVR a Visibility. Asi nemusíme úplně chodit tak do detailu. Ale... A prostě jde o to, že je nějaká dohlednost, to znamená, kam vidím, jaký kostel vidím, jakou věž vidím, nebo jestli vidím tamhle les, a pak je RVR, který se měří elektronicky pomocí laseru, sám nechápu ten princip. A to ti řekne na metr přesně, jaká je dohlednost, je to nějakým způsobem udělaný elektronicky. No a Rus v době, kdy navrhnul tohle letadlo, samozřejmě o RVR v životě neslyšel, takže oni dali jako viditelnost, která je ale mnohem nižší, než je standard u normálních letadel, nebo ne mnohem, ale je nižší. A my jsme ho převzali jako RVR, co znamená, že my jsme teoreticky chodili na mnohem vyšší hodnoty, než nám ten Rus umožnil, protože, dejme tomu, visibility je 800 metrů a RVR 550 dohlednost. Jo, a jak měl 700 metrů, to znamená, že by RVR vycházelo dokonce ke dvojce kategorii. Jo. Takže tohle mělo jako dobrý vybavení už předtím. Máme tady další, tentokrát je to od DPA2TV27. Neuvažoval jste nikdy nad tím, že se stanete komerčním pilotem? V podstatě na nic jiného nemyslím. Jako. A je to, když to řeknu, jednoduchý případně přijít k aerolince. Ty papíry, co máš, se dají aplikovat u aerolinky, nebo musíš dělat odnova? Ale já jsem si všechny papíry udělal, ale všechno uděláš jakoby znova armádě. Od armády využiješ jenom ty nalítané hodiny, všechno ostatní si uděláš sám. Ale to není tak, že bych chtěl jako od armády odejít, až by mi u civilu bylo líp. Spíš šlo o to, že jsem celou dobu věděl, že tenhle ten život skončí a když neodejdu teď, tak potom v 55 už se odchází třeba blbě, že jo. Takže teď je mi prostě 43 a teď zase nikde neberou, jo, to zase bereme prostě výjimečný rok. Ale u té armády byl prostě nádherný život, který jsem věděl, že skončí. Takže já jsem celou dobu řešil, jestli jako dál budu pokračovat v tomhle druhu letectví, třeba u civilních firm, že jo. Oslovil jsem několik, nezávazně několik civilních firm, myslím, že tam by to mohlo dopadnout. Ale pak jsem to zabalil celý, protože vždycky přišlo nějaký důvod, proč v té armádě zůstat. Rozumím. Ale tím pádem přemýšlíš i touhle cestou, že to přemýšlím, přijde, ale no. Ten civil jako by nemá co nabídnout, protože armáda tě jako nezaplatí, ale nabídne ti vládní letky, upozorňuji, fantastický život. Rozumím. Ale to ti civil nikdy nenabídne, zase ti nabídne dvakrát tolik peněz. Antonio Kalík se ptá, přemýšlel jste někdy o tom, že budete lítat na kluzácích, třeba v důchodu?
No, ani náhodou. Prostě, ani když jsi nebyl v kluzáku? No ne, to nemá motor, tak... prostě mi tam jako nevychází, jak pak můžeš se spolínat, že to jako někam doklouže. Bez motoru prostě ne. Kluzáky teda nebrat? No ne, tak celý život se připravuju na to, že mi jeden moc ze dvou motorů vysadí a najednou budu lítat někde dobrou ani bez motoru. By si mohl udělat průpravu takhle pěkně. No ne, no. Byla někdy doba, kdy jsi se ve vzduchu fakt bál? Ptá se Andrej Chorvát. Jak fakt bál, no. Asi, jako bojíš se, to jo, bojíš se, ale hele, nikdy jsem se nebál jako o život, nebo že bych se bál, že se někde zabiju, to jsem, to nikdy, ale někdy jsem čet, to je docela takový dobrý moudro, kterým se pak už docela dlouho řídím, že chlap by se měl bát především svého vlastního strachu, ničeho jiného. A když se nad tím zapřemýšlíš, jako tak, čeho se bojíš, jo? Když někde je nějaký průser, jo? Bojíš se vejšky, no jo, to je takový nepřirozený strach, ale bojíš se, že prostě selžeš, nebojíš se, že se zabiješ, ale bojíš se, že nebudeš schopný ovládnout situaci, bojíš se, že to nevyřešíš, nebo že se dostaneš do situace, která už prostě nebude mít řešení. Měli jsme se skoky a samozřejmě se bojíš v té kabině, ale pak se otevřou dveře a bojíš se vejšky, ale to je jak když se lidi bojí pavouku, ale to si v hlavě nějak srovnáš, prostě dobrý, teď mám vyskočit, je to vysoko, tělo říká, že ne, ale prostě překonáš, to není jako strach. Ale bojíš se toho, že nastane situace, kterou nebudeš umět vyřešit a bude průser. Jo. A přesně jsme vyskočili a padám dolů, odpočítal jsem, co jsem měl udělat, šáhnu takhle na ten uvolňovač a mám ho vytáhnout. Jo. A protože jsem si nějak blbě navlíknul ten parák nebo co, tak jsem vytáhnul ten uvolňovač i s tím popruhem. A teď jsem ho takhle, furt jsem se řítil k té zemi a furt jsem táhl ten uvolňovač i s celým tím popruhem, takhle a on to nešlo ven, tím pádem parák se neotvíral. Tak jsem to zkusil ještě párkrát, pamatuju, jak jsem valil dolů a říkám, no tak nic, tak záložák. Ty vole, to by byl hrozný průser. A zase jsem robil tenhle standard. To bude průser. A vždycky, když jsem chtěl otevřít záložák, jsem si řekl, ty vole, to byl hrozný průser, do toho nejdu, že jo. A valil jsem dolů, pak se to otevřelo na kapa, že jo. Takže já jsem přistál s neotevřeným, víš, to je kap, to je ten, co automaticky otvírá ve výšce padák, jo. Samozřejmě bylo to jako selhání, ale to bylo přesně to, čeho se bojíš, jo. Že ty se nebojíš, že se zabiješ, ty se bojíš, že prostě bude průser. Když někam takhle letíš, teď se to klepe celý to letadlo. Nebojíš se, že se zabiješ, bojíš se, že se to celý rozpadne. A ty ztratíš kontrolu nad situací. A nebojíš se toho, že máš strach, jakože že umřeš. Bojíš se, že to nebudeš moc ovládat. No. Tak máme tady poslední otázku, která bude asi nejpikantnější. Aha. Ne úplně pikantní jako pikantní, ale budeš si muset vybrat. Jaké je nebo bylo tvoje nejoblíbenější letadlo z těch, na kterých jsi létal? Challenger. Nejoblíbenější. Hmm. A podle čeho nebo kvůli čemu? Nejlepší destinace a nejlíp se to řídilo. Jasně. A ten jako už ne? Já jsem tě typoval. Ten už byl skvělej, ale... Jsi mě trošku zaskočil, víš, já si říkám... Tyjo. Pořád jsi byl jednou nohou v průseru. Že jo? Ale s tím se podíval do celého světa a v podstatě to jako lítalo samo. Mělo to perfektní systém výcviku. A byl jsem si na tom Challengeru vždycky hrozně jistý, že vyřeším problém. A výcviky, simulátory, prostě furt, takže jsem si byl jistý, že tohle to mě nezabije a podíval se s tím do celého světa. Tohle to jsem si byl jako míň jistý, že mě nezabije a podíval jsem se s tím po Evropě. Když jsme se tady bavili o nějakých těch destinacích, že jsi byl na severu za polárním kruhem, to jsi tam byl s tím jakem? S jakem, no. A jaká nejzajímavější destinace pro tebe byla? Na co vzpomínáš jako s tím Challengerem? Hele, na celý svět. To prostě tam není jako jedna destinace, kterou bych fakt vybral. Dokonce i díky Challengeru se podívám na místa, kam se ten Challenger nepodívá. Jo, že tam už je to celá raritní letadlo, takže simulátory, na který jezdíme, jsou na dost raritních místech. Takže teď jezdíme do Tucsonu v Arizoně a tam se podle mě nepodíváš ani jako turista. A jsou to moc krásné místa, ale v životě bys tam nejel. A díky tomu jsem se podíval do Tucsonu. A na kolika kontinentech jsi byl s tím Challengerem? Na všech. Ne, v Austrálii jsem nebyl, ale tak když počítáš oceány, tak vlastně na všech. No, Austrálie, oceány, to je jedno. No, tak to je pěkný. A v oceány, jo, to vůbec nevím, co to bylo? No, prostě se tam někde poskakovalo, už ti nepovím. Nějaký island hopper. No, oni, to jsou vždycky takový, takže to nelítá, ale dřív se lítaly lety, podle mě, já nevím, proč pořádně lítat, ale myslím si, že pro prodávání našich leteckých zakázek nebo nějaký jako dobrý obchodní vztahy, já vůbec nevím, co tam dělali, ale když už, tak se to prostě vzalo celý šmahem, ta oblast. Jo? Takže se letělo do Abgoše, z Abgoše se letělo do
Thajska, z Thajska na Jakartu, víš, a takhle se tak obskákal celá ta oblast. Když už se tam bylo, tak aj tam jsme, že jo. V Japonsku jsme byli, v Jihoafrické republice, když to beru, takhle bylo to v Jižní Americe, na Havaji, prostě všude. Tak to chápu, ta rozmanitost té práce, co tě u toho drží, hlavně co to tě není, baví. Ale to není otočka, jo, že prostě jdeš druhý den no, zpátky, jasný, když už se tam letí, jasný. Tak tam prostě strávíš týden. Jo, třeba i skákáním, jo, ale byli jsme teďko ve Vietnamu a fakt jsme jako přelítávali na úžasné místa. To prostě se normálně nedostaneš, jo, na ty místa. No. Případně o Challengeru nebo o zážitcích z Challengeru si řekneme příště. Já si myslím, že pro dnešek už to můžeme ukončit. Vůbec nevím, na jakým jsme čase, já jsem si to dneska i nestupoval, ale nějaká hodinka, možná dvě to i dokonce budou. No, když se stříhá, to bude. Ono to uteklo. Majore Ondřej Kudělko, děkuju moc, že jsi dorazil z základny přímo z práce. Ale pro mě bylo potěšením, dobře kecá. A ty jsi říkal, že do práce dojíždíš, tak kam jedeš, jestli prozradíš, kam jedeš domů? Oh, to si nechám pro sebe. To si necháš pro sebe. Ale je to hodinku třeba tak nějak jako dojezd? Spíš víc. Jo, takže nejseš tady někde poblíž Praze, tak dojíždíš. Teď zrovna jo, ale říkám, že si nechám pro sebe. Jasně, nebudeme dál vyzvídat. Takže dneska byl hostem major Ondřej Kudělka, pilot z 24. základny dopravního letectva Praha Kbely. Já díky moc za poslech. Kdo slyšel a neviděl, tak si to klidně puste, protože bude tady spousta obrázků, které vám pustíme i z toho jaka. A já se budu těšit zase někdy příště u dalšího leteckého podcastu. Tak se mějte, nashledanou. No, já děkuji za pozornost a doufám, že tě uvidíme častěji u nás na základně. Myslím, že tam máme hodně co ti ukázat. Budu za to rád. Na závěr mám na vás prosbu. Může se stát, že doma najdete starší věci, související s letectvím, které se můžou pro běžného člověka zdát nezajímavé. Může jít o písemnosti, propagační předměty, časopisy, VHS, kazety, prostě cokoliv. Jestli něco takového máte a nevíte co s tím, moc vás prosím, abyste takové věci v žádném případě nevyhazovali. Takové poklady je potřeba uchovávat nejen pro nás, ale i pro budoucí generace. Pokud na něco takového narazíte, tak mě neváhejte kontaktovat jakoukoliv formou. A já nebo odborníci z leteckých muzeí vám poradíme a pomůžeme, co s tím. Vzduch je naše moře a já se těším u dalšího leteckého videa.